Vítám vás u dalšího videa, který se týká světových náboženství a konkrétně severského nebo nordického náboženství. Dneska bych se chtěl zaměřit na téma bohů Ásů, tedy těch civilizovaných jakože bohů. A chci se zaměřit na tři, Odina, Thora a Týra. A chci poukázat na to, jakým způsobem se jejich kult vyvíjel, jak se navzájem ovlivňoval a v podstatě hlavně to, jakým způsobem se podařilo těm, řekněme, původním dobyvatelům, těm migrujícím národům, pravděpodobně nějakého indoevropského nebo árijského původu, jak se jim podařilo tyto tři bohy vpašovat, asimilovat do zemědělské kultury, která tam původně byla, která se tedy někdy nazývá megalitin folker, neboli národy megalitických, řekněme, staveb. Jo. Jsou to tedy ty původní zemědělské národy, které ve Skandinávii a v těch dalších zemích existovaly. Je to tedy jedna z těch teorií, jak došlo k rozdílu mezi Ásům, určité skupině bohů, a Vánům, kteří jsou spíš reprezentanty tedy těch megalitinfolka. A já si myslím, že díky tomuhle videu pochopíte mnohem více, jakým způsobem se vlastně mění povaha bohů v průběhu toho, jak se jejich věřící, po případě jejich představitelé, setkávají s jinými vlivy, s jinými božstvy a snaží se samozřejmě jakože poukázat na to, že ty jejich božstva jsou lepší. Tenhle ten souboj existuje vždycky. Jo, přijdete někam a řeknete, hele, ten můj bůh, jako je, ten je prostě suprovej, jo. A ten umí tudleto a všechno a má super oštěp. A oni řeknou, no jo, ale má on třeba moc jako nad smrtí, jako tenhle náš bůh? A teď by úplně, sakra. Tak to chce něco vymyslet. Jo, vlastně vytvoří se třeba nějaký mýtus, syntetizuje se prostě z těch jiných částí a tak, aby to vaše božstvo, které chcete prosadit, bylo samozřejmě nejuniverzálnější. No jak se to stalo u Odina? Odin samotný je snad nejvíc zkombinovanou postavou, která v severské mytologii existuje, protože v sobě spojuje obrovské množství nějakých původních Odinů, dalo by se říct, kteří později vzešli v toho vladaře všech bohů. On pravděpodobně nebyl od počátku nejhlavnějším vládcem bohů. A když se podíváme na jiné národy, třeba jak to fungovalo v Egyptě nebo tak dál, tak zjistíte, že třeba egyptský Horus, celá známý bůh, měl mnoho různých kultů. A v každé té části byl trošku jiný. Má některé společné rysy, třeba společnou ptačí hlavu, ale ve skutečnosti měl odlišnou mytologii. No a v později s průběhem času, jak se skrze prostě rozšiřování říše třeba spojují ty města a tak dál, tak vyvstává samozřejmě potřeba nějak tu postavu spojit, jo? Protože je blbý, že jako jednou řeknete Horus v tomhle městě a teď většina lidí vám rozumí a někdo si myslí něco úplně jiného, protože já se věří v jinýho Horuse a je to vlastně něco pro mě, co vidíte dneska na křesťanství. Každý řekne Ježíš, ale pro každého je to někdo jiný. Pro někoho je to někdo milej, pro někoho ten týpek, co svrhne všechny do pekla a tak. Prostě představy jsou různý. No Odin tedy v sobě spojuje vlastně několik velkých důležitých funkcí. Tou první je pochopitelně válečnická funkce. To je ta, kterou můžeme vystopovat docela do dávnověku a která pravděpodobně byla tím jeho hlavním silným rysem. Zároveň je bohem poezie a spolu s tím i, řekněme, omamných nápojů a v podstatě i omamných vizí. Jenomže právě tyto věci, jako věštění, vize, to jsou takové prvky, které i v průběhu těch norských mýtů, severských mýtů a islandských mýtů tedy spíš, Odin získává teprve postupně. On na počátku není prostě ten věštec, který vidí do budoucna, ten čaroděj, ten nekromant. Tyhle ty věci, například to kouzelnictví Seidr, které tedy praktikovaly většinou ženy, to všechno on získal od Vánů, právě od těch bohů, které se snažili Asové nejprve vytlačit, a později se s nimi tak nějak usmířili. A ten příběh je vlastně výborně vidět i ve Voluspě, tedy, nebo v těch dalších básních, které vypráví o válce mezi Vány a Ásy. No, Odin byl spíš, jak už jsem v některých dílech vlastně říkal, takovým bohem králů, královských družin, bojovníků. Jenomže
Jako být zase bohem bojovníků v bojovnickém národě, to je super, že jo? Vikingové, ty potřebují pořád bojovní bohy. No jenomže, když se pak podíváte jako reálně na to, jak kdo byl uctíván, tak najdete velice málo míst třeba spojovaných s Odinem. A najdete jich tisíce, které jsou spojované s Thorem. A zjistíte, že vlastně Thor byl pro válečníky tak nějak jako oblíbenější. Pro takový ty běžný jako bojovníky, pěšáky, když prostě si jako dřete doma, jo, workout prostě severský a sekera, nebo kladivo, nebo cokoliv, tak to prostě, to uctíváte Thora. Pokud jste ale král, ochraňujete krále, jste nějaký šlechtici, tak pravděpodobně budete vzývat toho Odina mnohem více. Právě způsob, jakým Odinovi naroubovali vlastně ty vánské rysy, tu jeho schopnost a vlastně i tu poezii obyčejnou, toho všechno přibližovalo obyčejnému lidu. Což posiloval ještě jeden velice silný znak u něj, a to, že on je jakýsi poustevník. Když Římané přišli na území sousedící s Germány, tak každého z těch germánských bohů s někým ztotožnili. No a ty ztotožnění jsou takový jako všelijaký, protože třeba zrovna u tuhletý trojice, tak Týr byl dost často spojovaný s Marsem, což je jako vlastně Týr není ani Thor, ani Odin, a přitom on byl spojen s tím, což bylo takový jako paradoxní. A stejně tak Odin, který je vladař, tak nebyl spojen s Jupiterem, ale byl spojen s Merkurem, jako jakýmsi poslem bohů. A to je právě ten rys, který Odin měl původně. A to, že on neustále putuje, ve všech těch příbězích vždycky vystupuje jako ten, kdo jako pod nějakou záštitou, jako nějaký úplně někdo jiný týpek, který se jmenuje třeba já jsem pan tajemný, nebo přijde a řekne já jsem ten, jehož jméno nemůžete uhodnout. Jo, a vždycky přijde a představí se nějakým jako jménem, který, když se zamyslíte, tak vlastně dává smysl, že je to on, nebo někdo prostě podezřelej. No ale on dělal vždycky jako, že nikdo ho nepozná, když má jenom jedno oko. A on vždycky jako chodí po lidských obydlích a vždycky zkouší, jako jestli ty lidi jsou hodní. Je to vlastně takový jako krakonoš trošku. No, prostě nějak jakýhle prapodivný týpek. Toho docela činilo, řekněme, pro obyčejný lidi, nechci říct nebezpečným, ale trošku obávaným. Jo. Vy jste byli zemědělec a krále jen tak nepotkáte, že on má nějaký tuhle ty nejvyšší bůh, říkáte si, co ten by jako po mně chtěl, já potřebuju tady boha plodnosti Freyra a bohyni plodnosti Freju a všechny tyhle ty a Njorda. Já nepotřebuju nějakého Odina, na co mi je Odin, že o krále nikdy neuvidím. Jenomže vlivem vlastně celé té syntézy najednou Odin se stává takovým přítelem obyčejného lidu. Ten, který velice rád, jako pak v těch příbězích to dělají ty králové, vždycky se přestrojí a dělají, jako že já tady nejsem, já tady nejsem, já jenom tak kontroluju. Tak takovýmhle způsobem navštěvuje všechny obyčejní lidi. A vlastně se stává tím, kdo odměňuje ty obyčejné chudé chasníky. Což je takový jako docela hezký rys, že jo? A stejně tak trestá hamižné lidi, kteří nechtějí přijmout hosta. O tom celém je vlastně ta báseň Havamal, kterou ještě budu v nějakém videu rozebírat, a která obsahuje takovou jako takový Odinovo mudrosloví, prostě jeho přísloví a takový jako rady do života pro obyčejní lidi, pro mladý, starý, bohatý, chudý, prostě pro všechny. A to je rys, který jemu umožnil stát se tak univerzálním bohem. Kdyby byl původně pořád jenom tím válečnickým bohem a bohem všech bohů a občas nějakých poetiků tamhle, no tak to jako neobsáhne vlastně většinu obyvatelstva. Ale tenhle ten rys mu dal osobní vztah ke každému. Ten osobní vztah není jako u křesťanského boha, nebo islámského, nebo u boha Amona v Egyptě, nebo u jiných bohů, takový jako osobní, že vy byste jako se pomodlili a on k vám jako nějak mluví na dálku. Ale je vlastně osobní v jiném slova smyslu. On vás navštíví. Jo? On může přijít k vám do chajdy, zajde k vám na chadibudku, takže ji prosím vás držte trošku udržovanou a vlastně vám přespí v ložnici. Samotný nejvyšší bůh, což je něco úžasného. Je to úplně odlišný způsob jako potkávání Boha, než na jaký jsme zvyklí. A když se podíváte do starého zákona, v Bibli tedy, když vezmeme takový evropský dědictví, když ono moc evropský není, tak zjistíte, že tam je tenhle ten rys velice často vidět. Jo? Přijdou
u Abrahama a tuhle těch jako stařešinu. Tam jsou neustále příběhy, kdy přijde někdo a najednou se z toho hosta záhadného v pustině, že jo, prostě najednou k vám přijdou lidi, nevíte, kdo to jsou, ještě mají křídlo schované tamhle v pláště a najednou se z nich vyklou andělé, nebo poslové boží, nebo nějací prostě proroci. Dokonce v těch biblických textech, když jako je hodně rozeberete, odstraníte takhle pšu, pšu, všechny ty vrstvy, tak zjistíte, že v některých příbězích pravděpodobně tam nebyly ani andělé boží, ale byl to třeba Bůh přímo, který je jakože navštívil. Jenomže posléze s takovou tom jako kněžskou reformou a takovým tím jako konzervatismem, tohle to muselo být vyňatý, přece k vám Bůh prostě nemůže přijít na večeře a najíst se čočky, to musíme odstranit, to byl jenom boží služebník. Tohle to se stalo u spousty těch příběhů starozákonních patriarchů. A snaží se to vlastně demaskovat to, že tento rys nejvyššího boha, který navštěvuje obyčejní lidi, je prostě univerzální. Jdeme na dalšího boha. Vezmeme boha Thora. Jo. Thor je tedy bohem válečníků. Byl nejoblíbenějším snad ze všech bohů. Já bych řekl, že i do dneška tak je nějak jako plus minus skoro nejoblíbenější u většiny pohanských vyznavačů severského náboženství. Dost často se nosí jako symbol prostě jednoduše Thorovo kladivo. Je to tím, že on je takovou jako i nejvděčnější postavou. A to je opět něco, co se týká těch bájí. Jo. Když se podíváte na ty severské příběhy, které máme, tak někteří bohové jsou v nich furt. Jo, máme tam třeba Thora, ten tam vystupuje pořád. Hrozně příběhů o něm, on byl prostě lidmi oblíbený. Stejně tak vidíme archeologické doklady, že bylo obrovské množství Thorových svatyň a dokonce velice velké množství záznamů o tom, že existovaly obrazy s Thorem. Jo. Takže on byl uctíván skutečně v takové jako ikonické formě. Zároveň, čím on mohl být pro obyčejný zemědělce lákavej? Jo, nebo válečníků, tak pokud migrujete se svojí družinou, jste bojovní, nebo jdete na nějaký ty rejdy, prostě, kde přepadáváte vesnice, zabijete lidi, ale je to vaše jakože vlastně vojna, nebo nějaká zkouška dospělosti, tak to se vám Thor hodí, pochopitelně. Ale k čemu vám Thor je, když jako vy máte pole a potřebujete, aby tam něco vyrostlo? To se vám jako úplně nehodí. Ale to je právě rys, který Thor výborně personifikuje. A to je rys, který je spojen i v tom jeho kladivu a který ho vlastně transformuje do takového toho východního Indry, bůh Indra z Indie. A to, že on je spojen s bleskem. Jo. A stává se hromovým bohem. No a samozřejmě víte, že hromoví bohové jsou pro zemědělce velice důležitý, protože oni jsou ti, kdo přinášejí bouřky. Bouřky, které jsou děsivý, v té severské mytologii vlastně blesky jsou Thorovo snaha bojovat proti obrům, který chtějí napadnout vaše obydlí, nebo lidský obydlí, lidský svět jako takový. Ale zároveň přináší pochopitelně vláhu a to vy potřebujete. Tenhle ten rys bouřkových božstev je byl známý prostě ve všech zemích. Já nevím, když se podíváte do Mezopotámie, tak tam je severský Hadad, který se vlastně stává takovým ugarickým bálem v ugarickém náboženství, to je Blízký východ, tak tam je to prostě nejdůležitější. A vlastně Jehova dost často v těch popisech starých, zase když demaskujeme ty jednotlivé vrstvy Bible a dáme je pryč, tak zjistíme, že on má taky spousta rysů klasického, opět typického bouřkového, bleskového, hromového boha. V popisech ze starého zákona Mojžíš nahoře, a však tam to vlastně vidíte ještě. Tam to tak nějak jakože zbylo. Ale bylo to opět později jakože odstraněno, aby to nevypadalo, že má moc, moc konkrétní vlastnosti. Nám to nepřijde divný, ale tehdejším lidem to přišlo, jakože řekli, hele, tak to je trošku jako podobná kopie tohohle mýho boha, ne? Dneska už jako bouřkový bohy nemáme, tak nám to tak netluče do očí. No Thor byl teda velice oblíbený. K té Thorovo povaze, on na jednu stranu je trošku jako ten Thor z těch moderních Marvelovských filmů. Je sice hrdinej, není teda asi tak hezký jako tam, jakože. Je svalnatý, ale trošku asi spíš vyžraný, protože prostě pořád hrozně moc jí. Což v tom filmu možná občas taky jako vyzní, ale nevypadá tomu zrovna jako ožrout. A on ani není úplně jako nejvíc chytrý.
dost často ho, nebo jako docela snadno ho někdo ohloupí nebo oklame. On je teda pak s postupem času trošku jako moudří. V začátku je největší kámoš Lokiho, furt to všude bere. A pak si uvědomí jednu věc. A to je vlastně jako zvrat v jeho osobnosti v té mytologii. Když se mu stane něco špatného, tak hned jde za Lokim. Protože buď za to může Loki, anebo mu Loki poví, kdo za to může. Pravděpodobnější je ta první možnost. Ale jak říkám, v té druhé možnosti pak Loki ho požádá o radu. To vlastně způsobilo takovou jeho nedůvěru, či původní naivitě, kterou měl, která ho vlastně činila i takovým oblíbeným cílem, řekněme, vesnických frašek. Thorova mytologie se hodně folklorizovala. To znamená, že ta jeho mytologie byla velice oblíbená právě pro ty zemědělce, kteří slavili různý svátky, jaro, léto, podzim, zima, že jo, teď si to slavíte. Oni tam teda nahoře úplně takhle to jako nemají. Tam mají mín trošku těch jako období. Ale stejně máte jakoby význačné astronomické body v průběhu roku, během kterých se něco oslavovalo. No a Thorovo příběhy se dost často používaly na této úrovni, stejně jako na úrovni, řekněme, civilních obřadů. Při manželství a všech takovýchhle věcech se vzpomínaly příběhy, které se o Thorovi vyprávily. Přičemž Thor v těch příbězích vystupuje někdy legračně, že jo? Ten nejznámější příběh, kdy on se musí převlíct za ženskou, vlastně jako vystupuje tam jako transvestita a celý ten příběh tam předstírá, že je ženská. Tak to je třeba docela zábavný příběh, který ukazuje, kromě jiného, že on je oblíbeným kamarádem obyčejných vrstev, nebo lidových vrstev. Odin, na Odina si tohleto jako nemůžete úplně dovolit dělat vesnický frašky a komedie o něm. Ale vesnický frašky, kterým se zasmějou je nejobyčejnější chasníci, to mají tady takhle dva zuby jenom, kde prostě Thor něco jakože dělá, je ten silný, a Loki tam vždycky přiběhne a udělá nějakou jakože, nějakou sviňárnu, tak to je prostě přesně, co se lidem líbilo a co vlastně přežilo v určitých mustrech až skoro někdy do středověku, no ono asi až do moderních teda některých komedií, když se podíváte teda, co dávají v kinech. No, to je tedy Thorova postava. A poslední z těch tří bohů je tedy Týr. No a Týr, ten má takovou velice specifickou povahu. On vlastně v příbězích už moc nevystupuje, v těch, které se nám dochovaly. Známý je vlastně skoro jenom z příběhu, kde vystupuje Fenrir, nebo Fenry, ten zlý vlk. Máme ho pak párkrát jako vedlejší postavu, tu a tam něco jako řekne. A vlastně není hlavním protagonistou. Není to tím, že by nebyl známý nebo nebyl oblíbený, ale je to tím, že v obdobích, kdy se zapisovali ke konci toho tedy germánského období, germánské příběhy nebo nordické mýty, tak jeho role už upadala. On byl původně něčím jako bohem práva, bohem spravedlnosti, posléze částečně i bohem jako války, boje, ale ne ve smyslu jako Odin nebo Thor, ale spíš takovým tom jakože legitimní vyhlašování války a legitimní uzavírání míru. Spousta těch badatelů tedy podle jeho jména a podle dalších jako z náznaků soudí, že dost možná byl on původně nejvyšším bohem, než ho vystřídal Odin, což je docela možný, protože Odin, jakkoliv je ve všech těch mýtech jasně, co se tam dneska dochovali jako ten hlavní, tak nemá úplně zpočátku ty rysy, který se k němu jako hodí, že jo? Který by ho činili tím vůdcem. Je pravděpodobnější, že původní kmeny, když ještě tak putovali, měli právě jako vůdce Týra. On je totiž zároveň patronem těch setkání, těch demokratických, rádoby demokratických setkání celého kmene, kde tedy dospělí muži dost často pomocí zbraní máchali třeba zbraněma, jo, to byl jako symbol, že se rozhodnou nebo bušili do štítu a všechny takovýhle věci, řinčeli zbraněma prostě jenom z toho během toho sezení, ať už souhlasili nebo nesouhlasili, jak mlátí do toho. Tak na těchto těch setkáních on byl vlastně hlavním patronem. On byl, dá se říct, i ochráncem, zárukou kmenového vůdce. Právě toho kmenového vůdce, který vyvstává z jakési rady, z těch stařešin a prostě z celého toho kmene. A který ještě není
v té civilizační úrovni pozdějšího krále. Teprve později, když se ty kmeny jako zhlukovaly a vznikaly jako větší struktury, vyšší struktury, ty královský, tak tehdy začíná prosazovat Odin. Takže Týr má tuto původní povahu. On je spjat s těmi nejstaršími typy germánských společenství. Teď byste si možná mohli říct, tak proč, ale to skončilo. Za prvý tedy kvůli tomu, že se civilizace posunula, za druhý, ono to je v těch mýtech vysvětleno i tím, že vlastně v tom hlavním příběhu zapřel svoji povahu. On totiž musí tomu vlkovi jako na znamení přísahy, přísahají jako, že nic ti nestane, vlčku, jako my tě osvobodíme pak, když tě svážeme. Tak on mu musí dát ruku do tlamy, nejdřív zkusí levou, ale vlk říká ne, tou pravou, kterou přísaháš. A pravá ruka, kterou přísahá Bůh přísahy, to je docela důležitá ruka. To je docela důležitý nástroj. On mu ji strčil do pusy a samozřejmě, protože toho vlka potřebovali svázat, tak o tu ruku přišel. A to nevadilo jako jenom kvůli tomu, že teda je blbý přijít po pravou ruku, ale hlavně kvůli tomu, že tím byla vlastně otřesena jakási důvěryhodnost řádu. Když jako Bůh, patron něčeho zradíte, to, co reprezentujete, tak je to blbý. Oni samozřejmě bohové to potřebovali. Týr byl věrný bohům, lidem a zároveň se zapřísahal. A tenhle ten sebe zničující princip, který on tam nastavil, kdy vlastně přišel od ruku, kterou přísahal, způsobil jeho úpadek, nebo je to vlastně příběh o jeho úpadku. Protože jeho roli pak, protože to nestíhal dost často, tak nahradil asi Baldurův syn, myslím, nebo nějaký takovýhle z bohů. Je to taky tím, že samozřejmě význam těch původních společenstev upadl, dostal to na starost jiný, nižší bůh a Týr se přesunul jako do takové odlišnější oblasti, víc bojuje, že on naučil se bojovat tou levou rukou a stále má jakousi prominentnost, jo? Stále je reprezentantem práva. Pozdější civilizace ho používala spíš jako ručitele zákoníků. Jo? Jako těch zákonů, které vás vlastně pojí ke státu. Ale už je to takový vzdálenější princip, než který byl v té jasné kmenové radě, kdy byli jaksi mezi těmi lidmi hodně víc přítomný. Kdy běžní lidé přísahali na Týra, vzpomínali na Týra, neustále se o něm mluvilo. Jo? Byl prostě významný. Později už je takový jakože jenom jo, Týr, s tím se setkáme, když jdeme k soudu. Jo? A ne každý týden na kmenový hostině, kde se rozhoduje o obyčejných věcech. Takže tady vlastně vidíte zvláštní způsob, jakým se tato trojice bohu proměnila. Spousta religionistů ji přirovnává k východní trojici Mitra, Varuna a Indra. Přičemž Mitra je tady Týr, reprezentant pořádku, práva, Varuna, mák, čaroděj, je tedy Odin, to je ta jeho původní funkce. A poslední tedy z těch bohů je Indra, který je vlastně jakýmsi takovým bojovnickým bohem blesku, bouřky, který tedy nacházíme v Thorově jako takovém. Doufám, že vám to pomohlo lépe se ponořit nebo pochopit severské bohy a asy a to, jak k ním tedy došlo. Těch teorií ohledně toho, jakou podobu původně ty božstva měly, těch teorií je spoustu. Takže u Odina můžeme říct, že, jak jsem řekl v tomhle videu, že tam je ta válečnická funkce, vlastně to zároveň nemusí být vůbec jeho původní funkce. Jeho původní funkcí mohlo být opravdu to, že byl jakýmsi básníkem věšteckým. Jo? Ale zároveň je to v konfliktu asi s tou teorií ohledně války Vánů a Asů. Takže určitě, pokud máte jiný pohled na ty věci, které tady vykládám, tak mi to napište do komentů. Vždycky jsem rád, když se dozvírám nějaký takovýhle odlišný pohledy. Nezapomeňte na to nikdy, že náboženství není fixní věc a že prostě nejde říct, hele, tohle je bůh války, nebo tohle je bůh války a nikdo jiný bůh války není, prostě oni jsou tak nějak všichni, protože o vikingu se prostě válčilo přece jenom dost. A koukněte určitě na ty další videa, které se týkají severského náboženství, koukněte na webovky světový náboženství a těším se na... Vítám se další videa, který se týká světových náboženství a v tomto případě zase severského náboženství, nordického.
neboli toho, ve kterých jsou postaveny jako Odin a Thor a všichni tyhle ti, který známe. Je to již několikáté video v řadě a dneska budu rozebírat postavu, která je docela známá a která se jmenuje Loki. Je to samozřejmě ta postava, která hraje i v těch filmech Thorovi a Temném světě a těch Avengerech a takovýchhle prostě marvelovských šílenostech. No a ten Loki, který v těchto filmech hraje, v podstatě není úplně teda totožný s tím severským Lokim v těch příbězích a tak dál, ale zároveň má velice podobné vlastnosti. Tenhle ten díl vlastně nebude jenom o severském náboženství jako takovým, ale bude to spíš komparativní studie, protože Loki jako postava zapadá do takového religionistického termínu, který se nazývá trickster, neboli šprýmař se to překládá do češtiny teda. Je to něco jako takový stivej podvodník. A je to postava, která vystupuje v některých náboženstvích. Já to pak vlastně rozeberu dopodrobně. A je to postava, která může být dobrá, špatná, ale je něco takového vždycky napomezí. A je to postava, která symbolizuje zajímavou antropologickou konstantu. Vlastně je odrazem nás samotných ve světě náboženství. Takže z toho důvodu budu dost často odplouvat i do jako jiných světových částí a prostě náboženství a pověr a já nevím čeho všeho, prostě v co všechno lidi tady věří na tomhle světě. No, Loki je samozřejmě známý z těch hlavních příbojů. Já si myslím, že pokud znáte severské náboženství a slyšeli jste ty moje předchozí minimální videa třeba, nebo prostě máte sami něco načteno, tak ho určitě znáte. Je to pravděpodobně obr, minimálně potomek nějakých obrů, který přichází do Asgardu k bohům a vlastně nechová se úplně klasicky jako obr, je takovým zvláštní postavou. Asgardiané ho přijmou, jim se líbí, jaký je, on jim prostě všelijak pomáhá, má všelijaké schopnosti, kouzelné částečně i, což z něj právě dělá toho lstivého podvodníka. A oni jsou tedy Asgardiané oblíbí. Odin ho v podstatě přijme za adoptovaného syna. A Thor se s ním docela kamarádí, že jo, v začátku. Ačkoliv pochopitelně všechny tyhle ty hlavní postavy, vlastně jeho bratr, jeho otec, zahynou kvůli dětem, který Loki splodí během svého života. Loki vystupuje dost často v takových těch středových příbězích, že bych to měl nazvat, tedy těch příbězích, které se odehrávají mezi tím stvořením světa, takovýma těma starýma událostma a mezi Ragnarokem, neboli koncem světa. Tam je prostě obrovský prostor toho, co se jakože děje, když prostě tak nějak světy ještě existujou, když bohové ochraňují lidi. A vlastně všechny tyhle ty příběhy částečně zapojí postavu Lokiho. On tam je skoro vždycky, něco tam prostě udělá, někdy má důležitější roli, jako třeba v Lokasaně, kde prostě uráží všechny ty bohy. To je docela významný příběh. Na něm se vlastně jako nic nestane, kromě toho, že na obrovský pářvě bohů, nebo nějakého vlastně obra, který jako pozve všechny tyhle ty bohy a tak, tak tam Loki začne strašným způsobem urážet všechny bohy. A to způsobem, že on vytahuje jejich špínu, všechno jako co neudělali úplně správně během svého života. On je ožralej a my si v tom příběhu vůbec nemůžeme být jistý, jestli jako to dělá prostě, protože je opilej, jestli je vlastně hnán jakoby svými vnitřními pudy, které nějakým způsobem v tu chvíli udělají slovně agresivní bytost, nebo zda se jedná o sofistikovaný dlouhodobý plán, kterým se snaží destabilizovat Asgardiany jako takové, nebo vládu bohů. Ačkoliv trickster Loki, ten šprýmař Loki, vlastně vystupuje tak, jakože postupně přidává ty svoje zločiny během svého života, že jo. Vrcholí to tedy v příběhu Baldrova zabití. Tak ačkoliv se tohleto stupňuje, tak se nezdá, že by on od počátku měl jako hlavní cíl zničit bohy. On k tomuto cíli dospěl v průběhu těch příběhů. A vlastně stává se tady jakýmsi, jak to přirovnat pro běžný lidi, prostě něčím jako antikristem. Prostě jako zlou postavou, která se zdánlivě v začátku zdá být dobrá a velice mocná a prospěšná, ale postupně se z ní stává ten hlavní zdroj, kvůli kterému skončí svět.
tedy nejenom svět lidí, ale i svět bohů, prostě tato planeta. V tom celkovém severském mýtu je to pochopitelně příběh cyklického zrození, ho začne novej svět a tak. Ale to nemění nic na tom, že kvůli Lokimu vymřou všichni lidi a budou prostě strašné věci, jakože podle toho náboženství. Takže on určitě není dobrou postavou. A to je trošku na severském náboženství až zarážející, protože skutečně Loki v začátku má takové jako dobré rysy a pomůže hrozně často bohům. Oni používají jeho schopnosti, ale začne to celé obracet postupně proti ním. Ne ve všech náboženstvích vždycky bývá jeden z té skupiny bohů takhle čistě zlý. Třeba v Egyptě samozřejmě máme Sutecha, Seta, který také vlastně nebyl uctíván. A stejně tak v severském náboženství nenacházíme žádné Lokiho chrámy. A není to zvláštní, protože ho nikdo nechce uctívat. V Řecku něco podobného měl Mars, protože prostě neexistovaly institucionalizované Marsovo náboženství v té starší době, protože to prostě bylo, to byl bůh, kterého nechcete uctívat, protože vy nejste za ně rádi. On byl jakoby posel zla, že jo. A něco podobného byl Loki. Nám se to nemusí vždycky úplně zdát. Ten filmový Loki je pochopitelně šarmantní a tím, že jsou to nový příběhy, tak nějakým způsobem se tam vyvíjí. Já si myslím, že to vypadá jako, že se snaží být dobrý postupem času. A to by samozřejmě měl být cíl každého toho trickstra, šprýmaře. Ale v tom severském náboženství on takhle nedopadne. V téhleté verzi severské on se stává skutečně nějakým symbolem toho, co se stane s někým, když totálně se rozpadne v zlo. V absenci dobra. Můžeme říct, že za to částečně mohou činy těch bohů. On vlastně vidí pokrytectví těch bohů a to je nutné jako uznat, že samotné severské příběhy, které vyznávají ty bohy, přiznávají jejich strašné chyby někdy. Nejenom takové ty obyčejné, jakože omily nebo takovýhle, ale jako špatný morální rozhodnutí, které jsou sobecký a způsobí prostě hrozně problémů a zlá utrpení. Což je pochopitelně určitou kritikou lidské povahy, nebo boholidské. A zdá se, jako kdyby Loki v podstatě taky byl takovým zvláštním spojníkem mezi lidmi a bohy, protože je takový jako padlý. Je to tím samozřejmě, že on je obr, takže ono to není jako nám dolů, k nám dolů, ale prostě jako do strany k těm obrům. Protože obři hrajou v celé severské mytologii jako roli taky chaosu, agentů chaosu. Oni jsou jako rasa v podstatě pojímáni zle. Ačkoliv nejsou zas tak hodně odlišní od bohů, kteří jsou z půlky taky. Vlastně obři. A už jenom samotné to slovo obři jako působí, jakože jsou nějaký bohové, který vypadají jako v tom filmu, tam prostě Hopkins a já nevím, a tam ten Thor a Loki. A že pak jsou obři jako nějaký divný velký jako bytosti. Takhle to jako není, že jo. To mnohem víc, ačkoliv jdou až do té divoké stránky jakoby elementálních bytostí, ledový obr, prostě ohnivý obr, tak zároveň se hodně přibližují k bohům nebo lidem, protože vypadají prostě stejně bohové lidi, a můžou z nich být i normálně vlastně vzhlížející bytosti, které se bohama stanou. To je na severském náboženství zvláštní, ten titul boha vlastně není jako jenom není rasový, ale je spíš kulturní. Což je trošku prazvláštní. Ne, že by se to vůbec nepojilo, že by bohama byly jako různý rasy. Tady trpajzlik, tady elf. Tak to tam jako není. To zase odlišní jako kultury. Ale i obři, no poloobři, ale i normálně úplně obři, tak se mohou stát bohama. A stačí jenom, aby si jí třeba spousta žen se stalo takhle, protože si jí vzal nějaký bůh, tak jakmile žili v Asgardu, tak byli přijaty za bohyně. Vlastně přijmout někoho v Asgardu jako trvalého občana znamená brát ho jako boha částečně skoro. I když jsou tam taky jako určité takové zvláštní výjimky takových jako polobožských postav. Tohleto téma není nikdy samozřejmě v severských zdrojích, který my máme, úplně jako vysvětleno nebo jak to říct, popsáno nějak podrobněji, protože my máme pochopitelně různý ty veršovaný příběhy a potom popsaný příběh jako prózu, ale
To vlastně nejsou jako manuály. To nejsou skutečné jako vysvětlovací spisy. My neznáme to, jak oni skutečně tyto spisy chápali nebo aplikovali, jak si to teda konkrétně představovali. A to nás vždycky zavádí k takovým slepým místům v severském náboženství. A ten přechod mezi obrama a lidma je něco podobného. No, Loki je síla, která ukazuje, že jakékoliv vnější síly chaosu, jakože obři v tomto případě, nemohou zdolat Asgard, dokud nevniknou ty síly chaosu, postavě toho Lokio, do Asgardu zevnitř. On to tam v podstatě postupně zevnitř rozežírá. Zajímavé je, že to teda se v severském náboženství třeba neděje tak, že bys jako korumpoval další bohy. To se jako nestane, prostě ti bohové drží spolu, ale snaží se tak nějak jako, přesně, že opak pohádají, ale při Ragnaroku prostě stojí všichni bohové na jedné straně, je to jasný. Tak tuhle tím samo to nekorumpuje, ale zároveň on je nahlodává, on se stává jakýmsi zrcadlem pro jejich všechny slabosti a hříchy, které jako zviditelňuje. A kolikrát teda přímo páchá zlo, jako v případě Baldrovy vraždy. Což je takový jako vrchol, kdy se prostě jako odvážil, že ho pochopitelně nejvíc. To už podruhé, co to zmiňuji, je to, už jsem asi o tom mluvil i v těch minulých videích, je to tedy klasický příběh, kdy vznikne věštba, že Baldr, syn Odina, krásný syn Odina, který má s Frigg, takový jako skoro mladičkej Kristus, jako taková kristovská postava v severském náboženství, on je ten mírumilovný, všude přijde a všichni mají rádi. Tak on má svého bratra, o kterého se furt stará, je vlastně takovýhle jako pro charitu, nebo pro, prostě opatruje tedy svého slepého bratra Hodura, nebo Hodra, Hoda. A Loki do tohohle zasáhne tím šíleným způsobem, že využije všech možných slstí, aby z lidí vylákal odpovědi, až dojde k tomu, že dokáže, že Hod, nebo Hodr, zabije omylem, ještě navíc je slepý, svého bratra, kterýho vlastně by správně nikdo jiný nemohl zranit, nebo žádná jiná věc než ta, kterou ji používá. Což Loki v tom hraje tu podstatnou roli. Lokiho plán je tak jako fakt zákeřně zvrhlej. Nejhorší na tom plánu je, že to vlastně nemá jako nějaký dalekosáhlej záměr, nebo se nezdá mít. To je právě otázka, jestli Loki to jako celý plánuje, ten Ragnarok, nebo ne, ale spíš to vypadá, jako kdyby se Loki jednoduše nedokázal ovládat, podlíjal hrozně svým emocím, třeba chvíli závisti nebo vzteku, a prostě jenom tak zkoušel, co si může dovolit, a řekl si, že prostě zkusí i tu vraždu. Což si myslím, že je takový jako postup, který mají ty malí psychopati, když začnou vraždit postupně ty zvířata a lidi. Že oni to prostě berou takovýmhle způsobem. A je to na tom Lokem vlastně děsivý. On to nedělá, že by mu Baldr něco udělal hroznýho. Nebo že prostě jako by měl plán, jak díky tomu něco získat. Ne. Jenom tak, prostě mě to sere, jak on je takový, všichni ho mají rádi. Jo. Ale vlastně zatím jako nic není. Přitom není to prostě nějaký extra promyšlený plán. A to je vlastně na tom to úplně nejděsivější. Pokračujeme v Lokem a ve Šprýmařích. Já se pokusím teďka uvést několik takových charakteristik, které tedy religionisté, antropologové a jen co všechno prostě jednoduše klasifikovali jako, že patří k šprýmařům a budeme zkoumat, zda to skutečně k Lokimu patří nebo ne. Těch šprýmařů bývá více různých druhů. Oni se pohybují vlastně na takové škále od těch nevinných až po těch vinných. Ty úplně nejjednodušší příklady u těch nevinných bývají prostě takový prankeři. Já si myslím, že trickster vlastně se líp dá přeložit jako prankster než jako šprýmař. A ono to skutečně jako je taková jeho povaha, takový jako dělat no prostě pranky. Takže od tuhle těch humorných postav, které prostě si z lidí střílejí a jsou kolikrát třeba dost řekněme takový lehkovážný a prostě jenom takový jako srandisti, od těch přechází ta linka přes rebely, kteří se vzbouří zavedenému řádu a nějakým způsobem, řekněme, se skoro rouhají tehdejším společenským pravidlům a všem tabu a takovýmhle věcem.
přes hrdiny až po zlosyny. A já se obávám, že Loki je právě případ vlastně toho zlosyna, který vlastně tady na ty svoje vtípky doplatil. Šprýmařů je fakt jako obrovský množství. A nejpopulárnější jsou ty severoameričtí, tam dost často bývá kojot a havran. A jak víte, tak havran je pochopitelně svatý pták Odina, on ho většinou reprezentuje. A on vlastně i Odin přebral časem některé tyto prankerské rysy. On vlastně s Lokim si není zas tak nepodobný. Což je možná jeden z těch důvodů, proč ho Odin adoptoval. Odin totiž taky dovede se přeměňovat, má všelijaké takové schopnosti a různě tak jako divně zkouší lidi. Určitě není vždycky úplně klasickým vladařem. To přeměňování jako takové je jedním z hlavních znaků šprýmařů nebo trickstrů. Oni mění podobu během svého života. A to můžeme nabrat spoustu podob. Šprýmaři mění vzhled. Dokážou se dost často proměňovat ve zvířata, což je tedy rys, který má nejenom Odin, ale i Loki. Jestli si vzpomenete, Loki, když utíká potom po Baldrově zabití vlastně, tak se třeba přeměňuje v lososa, jo, a prostě snaží se jim uniknout. A tato transformace je jakýmsi symbolem. A ono vlastně není náhoda, že se ty trickstři přeměňují. Za prvé je to jejich schopnost taková magická, protože oni jsou částečně takový jako čarodějové. Ale zároveň je to vlastně schopnost, která vypovídá o nich samotných, protože oni se neustále tak fluidně přeměňují. V trickstrově je totiž vždycky základní dualistický svár. Spousta teda odborníků nebo těch zkoumatelů to tam vidí. A to, že šprýmař nemůže nikdy být takový ten čistý, dobrý hrdina na bílém koni. A málo kdy to taky bývá úplně zlosyn, který by prostě všechno myslel zle. Je to vlastně postava, která v sobě má dost protichůdné vlastnosti a zmítá se v jejich zoufalství. Což v případě severského mýtu končí tragicky, ale většinou to takhle jako tragicky úplně nekončí. Je hrozně zajímavý přemýšlet nad tím, co ty Nordy k tomu jako dovedlo. Že to takhle celý dopadlo. Přeměňování je tedy jedna z vlastností a ti šprýmaři si třeba mění i vzhled a velikost různých věcí, které mají. Někteří z těch šprýmařů třeba mají při narození obrovskou hubu nebo obrovský žaludek nebo obrovský penis. To bývá taky docela častý. A všechny tyhle ty jevy reprezentují to, že on na počátku toho příběhu je v jakémsi rudimentálním stavu, kdy vlastně představuje dítě nebo nevyspělého člověka, duchovně nevyspělého člověka, který prostě má hrozně velké apetity, hrozně velké chutě, pudy, má obrovskou sílu v id. A nějakým způsobem se to snaží kontrolovat nebo usměrňovat. Třeba konkrétně tenhle ten šprýmař, který měl obrovský penis, ten teda vlastně končí v průběhu života se tak jako učí se vybít. A končí to celý takovým dost bizarním příběhem, kdy on chce nějakého takového jako malého hraboše nebo něco takového, nějakého chipmunka vlastně znásilnit. Ale ne jako sexuálně, ale prostě čistě jenom, no pojď, miau, miau, čistě jenom jako ho potrestat. Takže on mu jako začne tím obrovským údem jako vlastně jako šukat do té jeho díry v zemi, kde on je schovaný. A on mu ho postupně ten penis ohlodává, což je takový dost divný zoofilní příběh, sadistický. Ale vlastně to celé má jenom reprezentovat to, že má to celé reprezentovat jenom jednu jednoduchou věc a to, že ten šprýmař se naučil s postupem času ty svoje pudy ovládat. On nakonec vejde s penisem, který je normální velikosti. Nejen teda co pro ně je normální, ale prostě už to není metrový út třeba, který reprezentoval nějaké ty přehnané pudy. A samozřejmě ten šprýmař je poté docela rád, jo, protože nemusí třeba nosit taky jo, třeba tyhle ten penis, on musel nosit obmotaný okolo těla a měl ho v krabičce na zádech, jo, údajně v těch popisech a tak. A to jsou prostě takový jako bizarní popisy, které byste našli v Americe a asi byste našli někde v Africe a na spoustu prostě různých takových místech. On samozřejmě i Loki má takový jako všelijaký zvrhlý chutě. A u Lokim
Lokiho se vlastně objevuje ještě jeden úžasný prvek, který Trickstři dost často mají, a to je změna pohlaví. V případě těch amerických Trickstů to třeba udělají kvůli tomu, aby zachránili kmen, tak si prostě musí vzít nějakého toho prostě týpka. Takže se vlastně musí stát ženou. A něco podobného vidíme i v severské mytologii, kde Loki, kromě toho, že je tedy otcem těch tří zrůdných dětí hlavních, bohyně podsvětí, obřího vlka, který zadáví Odina, a obřího hada, který zabije Thora. Tak kromě toho, že má tuhle ty zrůdičky, malinký zrůdičky, tak má ještě jedno úžasné dítě, kterým je osminohý kůň. Jako tak je to úplně nesadí. A tady vlastně vidíte, jak je paradoxní, kromě té bohyně smrti, která je teda spola modrá nebo fialová, tak on vlastně má samý zvířata jako děti. Což je dost jako velký paradox. U toho koně osminohýho to zase není úplně takový div, protože v tom příběhu se Loki přemění na klisnu a nechá se vlastně vojet koněm, skutečně normálním koněm, který pomáhá jednomu obrovi prostě v jeho úkolu, kdy chce prostě zvítězit nad bohama, a bohové to prostě nesmí dovolit. Tenhle ten příběh je taky jedním z takových těch příkladů, kdy bohové vždycky jako jsou namyšlený a řeknou jo, uděláme sásku a uděláme tuto, tamto, to se stane prostě všem. A pochopitelně, když pak hrozí to splnění, tak jim se vůbec do toho nechce. No takže vždycky vymyslí nějaký plán, jak vlastně zachránit bohy. A což je jakože správně v tom příběhu, ale zároveň jako se tam přiznává, že jsou nuceni k tomu porušit svých přísah. To se tam stává několikrát v příbězích. Musí, jo, to je změna vlastně boha Týra, když mu ukousne ten Lokiho syn ruku. A je to prostě ten příklad všech tuhle těch kousků, kdy skutečně bohové a jejich morálka postupně degradují a vlastně se rozpadají. Loki je v tom příběhu vždycky přítomen, no a v tomhle případě pomůže tedy zrodit osminohého koně Sleipnira, kterého používá Odin při svém cestování po jednotlivých světech třeba. Já o tom koni budu mluvit ještě někdy úplně v jiném videu, protože má spoustu různých jako symbolik. Ale důležité je pochopit, že tady Odin, opět někdo, kde je trošku spojený s Lokim skrz tu trickstrovskou povahu, tak že on tady vlastně dostane velice cenný a mocný nástroj. A to je jakýmsi pro mě osobním příkladem toho, že Loki nebyl jenom zlý. Z těch jeho čtyř hlavních dětí přibyli zlí, ale jedno bylo dobrý. A to dobro byl schopný splodit jen, když měl ženskou podobu. Jako muž vždycky splodil to zlo. Což je docela zvláštní takový genderový pohled, ale v podstatě to v tom případě jakoby máte. A nachází to asi i v těch jiných příbězích. No Trickster je zároveň jakýsi čaroděj nebo rouhač. On se v těch bozích rouhá klidně nařízením bohů. A vlastně dalo by se říct, že je takovým typickým vzorovým satanistou, protože popírá jakoukoliv jakoby úctu k něčemu vyššímu. To vidíme v mnoha příbězích, kde Trickster vystupuje. A třeba jeden asi jako nejsilnější jakoby jev nebo přístup, kde to taky je vidět, je když Prometheus, který je taky určitým Tricksterem, vlastně se rozhodne pomoct lidem dvakrát oklamat Dia, Zeusa tedy. No, on to hlavně dělá sám, ale dělá to pro lidi. A to je jeden rys, který by měli šprýmaři správně mít. Šprýmař v té své klasické podobě sice páchá tam ty sprosťárny a divnoty a kdo ví co, ale měl by být nositelem pokroku. Někdo, kdo zboří starý tabu, ale díky tomu se můžeme posunout. Jo? Lékaři, kteří začali provádět pitvy, jsou přesně reprezentanty tohohle rebelství, tohohle porušování tabu. A ten mák, který je šprýmařem, vždycky díky tomu přestoupení pravidel získá nějakou speciální magickou moc, díky které se stává posvátným. A to vidíte opět u Odina, vlastně se k němu vracíme neustále, kdy Odin dost často používá tyto kroky, které jsou nenormální, vlastně překračují běžní pravidla, aby získal třeba větší vědomosti, ale dělá to, že jo, kvůli sobě, kvůli svým bohům a kvůli lidem. Jo, dělá to kvůli všem, což je na Odinovi vždycky takový jako šlechetný, že on tak nějak vždycky spolu s Thorem pochopitelně a s všema tuto těma, oni se snaží ochraňovat lidi. Ale prostě jsou
jejich pár proti prostě obrovskému plénu příšer, monster a sil chaosu, který jsou všude a o kterých tedy lidé ani pořádně moc neví. No, tohleto rebelství proti bohům, kdy dost často třeba i ten šprýmař tvrdí lidem nebo radí jim, aby přestali uctívat bohy, aby vlastně přestali s těmihle úkony, to je vidět i v jeho životě, protože on se nemodlí, většinou v těch příbězích ani nedělá jako žádný takovýhle činy, on vždycky spolíhá na svoji vlastní sílu a vychytralost. Je velice samostatný a vlastně nevidí důvod, proč jako se nějak jako doufat skrze modlitby, obětiny a další věci těm bohům, jakože se něco stane. Tenhle ten rys popírání obětin vidíme zase opět v Prometeovou příběhu, kdy on tedy nejenom, že ukradne oheň jednou, ale po druhé tedy pomůže lidem vlastně oklamat božskou oběť, aby bohové nedostávali maso, ale jenom kosti pokrytý kůží. Což nám přijde jako vtipný příběh, ale ve skutečnosti je to jakože pohádkově zapsaný to, co se kdysi možná stalo, jakýsi převrat v náboženství, kdy jedna vrstva kněží prosadila, že prostě je nesmysl bohům, který nejsou vidět a který prostě žijou pravděpodobně ani nejsou. Prostě nemá smysl při zabití zvířete dávat maso a pro lidi nic nenechávat. Jo, prostě tohle je nesmyslný systém, který i dneska byste našli ve spoustu náboženství světa, že prostě jako vlastně to maso se zbytečně použije. No ale pochopitelně lepší stránky těch náboženství je vždycky to, kde to maso získávají chudí lidé, jo, nebo lidé všeobecně. Takže tenhle ten krok, to je taky typickým takovým heroickým činem, který trickster provádí. On tedy dost často krade věci, to je zvláštní prvek, Loki teda krade hodně, v tom je typický šprýmař trickster. A šprýmaři vždycky kradou. A vlastně skoro jako kdyby jejich filozofie byla, že prostě některé věci nemůžeš získat bez toho, abys je ukradl. Konkrétně ty nejmocnější věci, jo, ten oheň nebo sílu nějakou božskou. Hermes, takový ten helenisticko až římský, původně tedy Merkur, nebo později nazývaný, tak ten Hermes v řecké a římské mytologii je vlastně taky takovým trickstrem, že jo, dost často má spoustu těch prvků, je mák a už od počátku jako malý dítě krade svým bratrovi Apollonovi stáda. Prostě ještě ani nevyrost, ještě ani nechodí do školky, ale už prostě zapejká školu, chodí za školku a prostě tajně krade takhle s cígem v puse asi svým bráchovi stáda a pak dělá jakože nic a vymýšlí pak vychytralý plány. A tohle to je zase takovým jako prvkem, který má symbolizovat samozřejmě nás, jako ostatně celý trickster Loki. A to v tom, že my se snažíme postupně zdolávat přírodu, že jo? Takový ten prvek od náboženství k vědě, místo doufat, místo udělat čáry, máry, fuk, doufejme, že se něco stane, tak vyrobit stroj, který to dokáže doopravdy. Tak tenhle ten prvek je vlastně tím, co trickster reprezentuje. Jo? Přestat spolíhat na nějaký doufání, udělat to skutečně sám. Chci něco, tak si to vezmu. Asi takhle jakoby přemýšlí. Takže pro toho i Lokiho v severských mýtech třeba Odin pošle ukrást Brisinger, že jo. Ten náhrdelník. Což je úplně teda mimochodem jako nejdivnější trošku příběh, protože Odin v tom příběhu úplně nesmyslně vyvolá takovejhle problém. Chce prostě ten náhrdelník a prostě ze všelijakých důvodů a pošle ještě Lokiho, aby ho ukradl, ale Heimdall je celý proti tomu, takže pak s Lokim bojuje, no je to celý takový jako prapodivný a hlavně naštvaná Freja, která prostě ten náhrdelník dostala a musela si vlastně kvůli tomu zapíchat se všema možnýma trpaslíkama hnusnýma. A tady Loki v Lokasině taky pěkně vpálí. Takže to je jako takový typický zase příběh, kde vidíme sexuální apetit, ona prostě hrozně chce ten náhrdelník, takže nakonec všem nastaví a Loki se to samozřejmě dozví a pak to všude roznáší a Odin je kvůli tomu naštvaný, tak říká, že jí ten náhrdelník musí odebrat, že přece nemůže bohyně dělat takovýhle věci, píchat se trpaslíkama. No a prostě celý se to zamotá. Tady v tomhle příběhu vidíme jako spoustu takových prvků. A nemusí je všechny mít jenom Loki. A to je vlastně takový zajímavý prvek, protože možná, že právě tím, že spousta těch šprýmařských prvků... To je možná zajímavý, možná, že právě to je vlastně řešením celé té hádanky. Jak je možný, že Loki v severské mytologii jako šprýmař vlastně je zlý? Že my bychom asi udělali chybu, kdybychom ho měli rádi.
můžeme mít k němu sympatie k tomu, jaký prostě je někde okouzlující, ale on nakonec dopadne špatně, on je nakonec fakt jako zlej a chce zabít nás všechny, což jako není úplně dobrý, kámo, víte co? No, je to pravděpodobně tím, že tady Odin sám v průběhu vývoje severského náboženství převzal ty pozitivní prvky Šprýmařova chování a jeho povahy. A to způsobilo, že vlastně se vytvořila víc antagonistická postava, která čím dál tím s postupem času je zlá a vlastně ztrácí a postrádá tyhle schopnosti, protože Odin je vždycky ten, kdo něco, sebe, svoje oko, všechno možný obětuje pro blahu bohů a lidí. Kdežto Loki svým jednáním vždycky jenom vydá v šanc celý osud světa. A jemu to vlastně fuk, jemu na nás nezáleží. A to by takhle v příběhu nemělo být, protože už Šprýmaře by to vždycky mělo být tak, že on ačkoliv porušuje pravidla, tak to dělá pro tu společnost. Což je ten jeho krásný paradox, který na něm miluju. Tak doufám, že se vám to líbilo a uvidíme se zase příště. Vítám vás u dalšího videa, který se týká světových náboženství a tentokrát opět nordického náboženství. Chci se opět zaměřit na trošku starší éru tohoto náboženství, a to konkrétně na doby, kdy vlastně severská skandinávská společnost přecházela z lovecké civilizace nebo lovecké formy žití do takového usedlejšího typu. Je to tedy ještě před tím, než tam dorazily tedy ty dobyvačné kmeny, které přinesly vlastně kult ásů. Chci konkrétně mluvit o jednom bohovi, který se jmenuje Ulr. Máte na dosti jméno Ulr. Jo, píše se to se dvěma L. A vlastně nikdo pořádně neví, co to je za boha. Je to takový záhadný bůh, nevíme, kde se vzal, co vlastně dělal. Ale víme, že už je vlastně dochovaný na docela starých kresbách. A je to docela vtipný, protože je to vlastně lyžující bůh. On tam vždycky stojí na lyžích, na kterých buď sjíždí kopec, nebo překonává vodní hladiny, což je docela zajímavý příběh. A v těch příbězích vlastně a i v pozdějších tedy podáních Snorriho víme, že jeho kult, jeho náboženství, jeho mýty byly spojeny s tím, že používal tyto lyže jako něco jako štít, po kterém se plavil. Jo, a víme, že to je vlastně nějaká podobnost mezi lodí a štítem a tím, jak to používal. Známe také různé obrazy, kde tedy, nebo i příběhy, ve kterých se zdá, že byly na ty lyže použity třeba sloní kly nebo velké kosti nebo něco takového, většinou tedy ty kly, mamutí kly, možná by se dalo spíš říct. A teď si říkáte, no tak to zní docela jako tak moderně spíš, neumím si představit ležujícího boha, že by opravdu něco takového bylo. No asi skutečně bylo. A dneska Ulr je vlastně patronem všelijakých takovýchhle zemních sportů, zvlášť v Americe a tak. Je to docela zajímavý, jak se jako ten jeho kult vlastně přenesl do moderní doby. O jeho rodokmenu nevíme skoro nic. Až na to, že se jednou asi uvádí, že je synem bohyně Sif a adoptivním synem, nevlastním synem boha Thora. Což nás samozřejmě vede k otázce, kdo je jeho skutečným otcem. S kým Sif měla tohoto zvláštního boha. No, tahle ta záhada není vůbec vyřešená. Jedna z teorií říká, že by to mohl být muž z Thorovy družiny, takový nižší božstvo, který vlastně souvisí s lovením, protože Ulr na těch obrazech vždycky ještě je s lukem a šípem, jo? Nebo s podobnými nástroji loveckými. No, tahle ta teorie není úplně špatná, ale myslím si, že není úplně pravdivá. A že je mnohem zřetelnější než to, že nevíme, kdo byl jeho otec, je právě to mlčení. Z jakého důvodu by mýty o tom mlčeli? A my dokonce máme jednu teorii přímo v Edě poetické. A to v Lokaseně, když přece Loki uráží Thora a jeho manželky, tak on vlastně jako se vysmívá Sif, že chtěla, aby s ní spal, nebo že s ní spal přímo. A Thorovi to taky vmete do tváře. Takže já osobně si myslím, že Ulr té modernější mytologii byl vlastně skutečně synem Sif a její ať už záměrné nebo nezáměrné nevěry s Lokim. Nesmí zapomenout, že Loki by byl schopný k té nevěře použít i toho, aby změnil tvar, podobu, aby vypadal jako Thor, znáte to z těch filmů. Takže tohle to nevíme přesně, jak k tomu došlo, ale nějakým způsobem k tomu došlo.
Moje teorie tedy osobně. Jinak Ulr má ještě jednu zajímavou takovou příhodu. A to, že v příbězích vlastně římských historiků a těch dalších jejich následníků, tak on je popisován jako bůh, který na 10 let vládl místo Odina. Když byl Odin vyhnán za svůj zločin, za svůj hřích, což mohlo být pravděpodobně nějaké znásilnění, zdá se podle těch příběhů. Nevíme vlastně vůbec, o co šlo, co a jak. Každopádně byla tam nějaká raná vzpomínka, že Odin na nějakou dobu odešel a místo něj vládl chvíli Uldr. Což si jako říkám, proč zrovna tenhle, že jo? Proč nevybrali třeba Odinova syna nebo něco? Ono se dokonce v některých moderních verzích zdá, že Ulr zaujímal roli Odina vlastně vždycky, když odcházel na cesty. A je to samozřejmě jenom jeden proud té mytologie, který by v tohleto věřil. Když se podíváme na celou rozlohu všech těch míst, kam tedy Germáni došli, tak úplně největší množství míst, které jsou pojmenované a mají v sobě kořen toho slova Ulr, nebo toho jména, tak jsou skandinávské země. Jo, Švédsko a Norsko tedy. Tam nacházíme obrovské množství. Takže se zdá, že je to jedno z těch starších původnějších božstev, který se později už jako do prostě, já nevím, Británie, na Island, Dánska, Evropy, kontinentální, prostě už vůbec jako nedostal. Tam už prostě hraje roli Odin. Takže pravděpodobně se jedná o nějaké hrozně staré lovecké božstvo. Božstvo starých pravěkých lovců. Tím jeho hlavním symbolem je tedy luk se šípem, s nimiž on loví. Je to docela zajímavá i teorie, když se vezmete, že by jsme si představili ty prostě pravěký lovce skoro až, kteří na lyžích, který se vyrobili z mamutích klů, prostě sjíždějí kopce a loví tam prostě stáda, mají přitom luk a šíp. Asi museli teda, jestli tohle na někdy existovalo, by to byla výborná scéna do těch moderních akčních filmů a vlastně jako byl by to docela efektivně asi způsob lovení. Těžko říct, zda to někdy takhle opravdu existovalo, ale mám pocit, že dokonce byly i nalezeny různé staré lyže, které tedy minimálně ukazují, že lidé na dalekém severu lyžovali už v hodně dávných dobách. No, Ulr, ještě k tomu jeho jménu tedy, ono se říká, že ten kořen slova je spojen se slovem Huldr, což znamená něco jako sláva, glory v angličtině. No, ten přechod těch jmen je samozřejmě záhadný, jako vždycky to bývá. Oni tvrdí, že prej z Huldr, to bylo Huldr, Huldr, Ulr. Jo, a vlastně najednou už máme jméno toho moderního boha. Těžko říct, jestli se takhle skutečně vyvinulo, jestli tam ten kořen slova je. Na Ulrově příkladě a tom, jak se vlastně vpletlo do pozdější mytologie, vidíme, jak se z původně mocných postav, které byly prostě uctívány jak na hlavním místě, a právě ti kulty vždycky mají toho hlavního nějakého jakoby lovce, že jo, nebo pána zvířat, tak jak se z tuhle těch božstev s časem stávají prostě menší postavy, které jsou zařazeny někam jinam do rodokmenu, jo, to je tamhle ten nějaký jako syn tohodle a tamhle ty, a nevíme, a Sif a tuhleto. Ale zároveň v těch ozvěnách, v takových menších epizodách, se vlastně ukazuje, že když tam nebyl Odin ještě, tak tam byl Ulr. Po případě, že tam hezky je, když ho jako nahrazuje. Tohle je krásný, je krásně na tom vidět, jak vlastně i v mytologii a náboženství neustále se vzpomíná, jak tam přežívá paměť. Takovým zvláštním přenosným způsobem. Tak doufám, že vás tohleto video bavilo, že vás nějakým způsobem trošku poučilo a koukněte na stránky setvýnáboženství.cz, napište když tak do komentářů, pokud chcete video na přání, co se týká severského náboženství a těším se zase příště. Ahoj, vítám vás u dalšího videa, který se týká světových náboženství a konkrétně severského náboženství. Tentokrát se vrhneme na dalšího takového starého boha, kterým je tentokrát Njord. A je to asi úplně první ván, který ho budu podrobněji rozebírat. No kdo to tedy Njord je? Je to tedy jeden z nejstarších bohů, který mezi vány je. Je velice vážený a reprezentuje moře. Aspoň takhle je oficiálně nazýván. Bůh vod, bůh moře. On je známý především tím, že během války Vánů a Ásů se rozhodl jít jako výkupný právě k bohům Ásům. Tím se stal vlastně
mnohem známějším i bohem, protože do té doby byl tedy bohem jenom lidových vrstev, ale později se stal bohem oficiálního náboženství. Proč po něm Vánové vlastně tolik toužili? Proč ho měli tak rádi? Koho u nich reprezentoval? My nevíme, kdo byla jeho manželka, ačkoliv některý z druhé tedy uvádí, že to byla bohyně Nertus, která byla pravděpodobně něčím jako bohyní země. On byl bohem moře, ona bohyní země a byly taková jako stará zvláštní dvojice. Tato dvojice byla sourozenecká a jak víme z Lokaseny, Lokiho urážek bohu, tak vlastně zjišťujeme, že oni dva spolu jako bratr a sestra měli děti, Freyra a Freju, kteří tedy možná taky měli takový zvláštní trošku řekněme incestní vztah, dokud Freja nebyla unesena, podle některých zdrojů tedy. No, Njord se rozhodl během té války jít jako výkupné, to už jsem říkala, vzal sebou dokonce právě ty své děti, Freyra a Freju. Což není náhoda, tedy pochopitelně, protože tihleti dva bohové, Freyr a Freja, už jenom tím, jak jsou, mají podobná jména, jsou vlastně kopií té předchozí dvojice, Njorda a Nertus. Zdá se, že Njord a Nertus byly vlastně taková stará, řekněme, bohyně dvojice plodnosti, že Njord tedy reprezentoval tu mužskou hojnost a Nertus opět hojnost, kterou dokáže dát země. V tomto ohledu by se hodně podobaly právě těm pozdějším bohům plodnosti, což jsou vlastně jejich děti. Ona to není zase taková náhoda, protože ve vývoji náboženství dost často dochází k tomu, že děti nějakých bohů vlastně zastoupí jejich roli. Je to vlastně jenom posunutí. No a jak k tomu posunutí došlo? Proč už Njord a Nertus přestali plnit svoji funkci? To je hrozně zajímavá otázka. Když se podíváte na ty zdroje a celkově, tak zjistíte, že nachází to Njordovi hlavně ještě jeden velice slavný příběh, který tady určitě možná znáte, a to je, když si vzal z obryni Skady. On ten příběh je následující. Jeden ledový obr prostě dělal problémy, bohové ho zabili, potřebovali ho zabít. No, Loki v tom samozřejmě měl prsty. Jenomže jeho dcera je naštvaná docela. Její otec byl jediný, co měla. A tak přijde do Asgardu a řekne, hele, já chci kompenzaci. Což je docela hezký, ono to může znít tak chladnokrevně, jo, chci kompenzaci za to, že jste mi zabili otce, ale vlastně to byl dřívější způsob, a tento mýtus kóduje vlastně tehdejší kulturu, tehdejší způsob, jakým předcházet třeba válkám kvůli zabití nějakého člena rodiny nebo člena klanu, jo, musí dojít nějakému výkupnému. No Odin toto samozřejmě chápe, on Skady teda vezme dovnitř, mají velkou slavnost, kde se jí snaží rozesmát, nikomu se to nepodaří, až na Lokiho, který nakonec to udělá tím, že zesměšní sebe. No a v tomhle celém příběhu Skady říká, hele, ale jako to je hezký, že mi dáte tady žrádlo pití, že se tady to pobavím, ale jako to určitě není kompenzace. Odin říká, jo, já vím. Udělá dvě věci. Za prvé tedy její otce v podobě takových dvou jako hvězd vyšle na nebe, aby ona na ně vždycky mohla koukat, což je moc hezký gesto samozřejmě, za to je ráda, ale především také on jí nabídne, hele, uděláme takovou hru, ty si budeš moct vybrat jakýkoliv z našich bohů a on si tě vezme a staneš se jednou z našich řád vlastně. Nebudeš už Obrině, Jotun, ale budeš jedna z Ásů, Ásir nebo Ésir. Skady říká, no tak to zní docela zajímavě. A samozřejmě pokom ona touží po Baldrovi. Baldr byl syn Odina, byl nejkrásnější, byl takový sluneční, sličný mládenec. On vlastně nemá žádný samostatný mýtus o sobě, kromě toho, ve kterém umře, což je docela smutný. My vlastně nevíme, jakou roli úplně přesně plnil, nebo co reprezentoval. A zdá se skoro, že to, že vlastně on má být obětován, že to je jakoby součástí toho celého hlavního, to je na něm důležité, je takový prostě obětní beránek. Okolo jeho vraždy se všechno točí. No tohle to ještě dávno před jeho vraždou a no prostě ona po něm hrozně touží, protože on je takový playboy prostě všech těch jako časopisů a takhle, kamkoliv přijde, tak každá žena po něm touží a on je ten slečný panic. Asi bude teplej si myslím, ale Odin vlastně řekne, tak hele, zahrám si teda takovou hru, ale ty si budeš moct vybrat kterýkoliv z bohu, ale uvidíš jenom jejich nohy od kotníku dolů. A podle toho budeš muset vybrat. No tak ona jakože jo.
Tak to hrajou, hrajou, hrajou. No, ona vidí takový hrozně jako lisí, hladký chodidla. A teď si říká, hele, to musí být on, to musí být ten nejslečnější z nich, Baldr. Tak se ho vybere, no, ale samozřejmě je to Njord, no, to asi jste si všichni tak nějak pochopili z toho, že tohle video je o něm. My nevíme, jaká je přesně souvislost nebo skrytá mystika toho příběhu v tom slova smyslu, že vlastně Obrině si omylem místo toho slunečního sličného boha vybere boha moří. Možná to, že se v tom moři slunce zrcadlí. Každopádně ona vytvoří novou dvojici, vezme si teda Njorda. No a Njord, a to je zajímavé, on má vlastně dvě různá sídla. Jako jediný z bohů má dvě síně. Oni se teda jmenují stejně, ale jedno má v Asgardu a jedno má ve Vanheimu. V Asgardu tráví 2/3 svého života a na 1/3 vždycky odjíždí zpátky za tou svojí manželkou, že jo? Protože pochopitelně se chce podívat domů. To nám ukazuje takový zvláštní jakoby rituální mýtus. No, on si Skady bere a je to jeho asgardská svatba. To je vlastně manželka, kterou získá v tom novém prostředí, do kterého se dostal tedy jako to výkupné. A to nám ukazuje, že v pozdější mytologii, která ho tedy přijala za součást áské kultury, dostal jinou partnerku, než jakou měl v té lidové původní kultuře. Ale vlastně, když se na to podíváte, tak je tam jakoby určitá souvislost. Protože to starý to byla bohyně země, která moc o ní toho nevíme. Kromě toho, že jí topili teda občas její služebníky, aby jí spatřili, protože to bylo jako super hype. A když tak víc o tom ve videu o lidských obětích. Ale obrně jako takové samozřejmě taky reprezentují zemi. Zemský chaos. Tato obrině, tedy ta Skady konkrétně, je obrině, ledová obrině, jo. Takže tam je spíš taková souvislost mezi ledem, vodou a jakoby taková podobnost. Ale každopádně ona vlastně moderním převyprávením té staré bohyně. Jako kdyby někdo tu starou bohyně opravdu chtěl vymazat prostě z pojmů dějin. A je to tady pravděpodobně proto, že vlivem té dobyvatelské kultury a změny celkového náboženství Severanů, tak pravděpodobně došlo k tomu, že byl potlačen jeden z nejsilnějších kultů, který tehdy byl, a to byl kult bohyně Nertus. Tacitus někdy snad v 1. století našeho letopočtu nebo někdy okolo té doby říká, že Germáni mají vždycky různý bohy, v každém z těch kmenů ucívají spíš jako jiný druh a říkají jim jinak, i když se to tak různě překrývá, ale že jedno mají všichni společný, že uctívají bohyně Nertus. Takže v té době byl ten kult bohyně Nertus, ty bohyně země vlastně, naprosto spojovacím prvkem, tím nejdůležitějším v tom. To samozřejmě vyžadovalo nějakou velkou mytologickou reakci. Zase, že všechny tyhle ty příběhy o Njordovi jsou variací na toto téma. Jo? Kvůli tomu on získává Skady. No ten příběh pak pokračuje teda vlastně jednoduše. Ona se odstěhuje s Njordem do jeho vlastně města, které je na břehu moře, ale ona tam nemůže sníst, prostě nesnáší ten pach soli a ten hluk a všechny tyhle ty věci. No prostě je tam nešťastná. Njord řekne, hele víš co, tak to zkusíme u tebe. No tak jdou k ním, to je zase někde tamhle úplně prostě nějaká strašná opuštěná hora uprostřed lesů, strašný zimě. No tam to teda taky není nic moc, nemůže spát Njord, protože tam vyjou vlci. Prostě je tam úplná samota, hrozná zima, nic tam prostě není. No a zkouší to tedy takhle podle těch mýtů, 9 nocí tam, 9 nocí tady. No prostě to nefunguje. Nakonec oni se rozhodnou, že jsou natolik odlišní, že se musí rozvést. Což je teda taky vlastně takový jakoby zábavný prvek, když si to vezmete. Tady se vlastně znovu odehraje ještě mytologicky, ačkoliv ta Skady překrývá tu původní bohyni, tak stejně i ta nová bohyně tím, že reprezentuje tu starou, tak musí vlastně být upuštěna od toho Njorda. Jako kdyby tam bylo řečeno, že on znova musí přijít o tu manželku, která reprezentuje vlastně ten jeho opak. To je docela smutný. Je to vlastně docela takovej tragický příběh. Už jenom v té souvislosti, když se vezmete o té Nertu, se tedy říká, že jí spatří jenom ten, kdo zemře. Jo, proto jí topili v posvátných jezírcích její služebníky, aby jí spatřili. Tak to znamená, že je dost možný, že Njord s ní vlastně ani s tou původní bohyní nikdy nemohl úplně žít jako spolu. Že jo, je země a vedle ní je to moře. On jako
může občas jako se tam tak nějak jako deštěm třeba dostat nebo tak, já nevím. Ale ve skutečnosti je tam stále nějaký rozpor, který Severani viděli a kvůli kterému vždycky vypravovali, že Njord prostě zůstává sám. On byl tedy bohem hojnosti. Bralo se v severské mytologii pravděpodobně, že být bohatý jako Njord znamená prostě být strašně bohatý. Neboli, že moře je bohaté asi na život, na ryby, na všechno. Což tvoří vlastně takový zvláštní prvek. Ono to není zas tolik vidět, ale Njord byl samozřejmě pro původní národy vikingů, který neustále jezdili, že jo, po lodích, hrozně důležitý bůh. On nereprezentoval širý oceán, na to měli jiný božstvo, chaotickou vodu. Ale vlastně takový jako božstvo, který mělo 9 dcer a se kterýma je zvláštně spjat bůh Heimdall, ale o tom asi v jiném videu. Tak tohleto Njord není. Njord reprezentuje sklidňující moře. On je ten, kdo vám dokáže vytvořit takové moře, po kterém můžete přejezt. Můžete obchodovat díky tomu. Jo, můžete získat bohatství tím, že děláte ty strašný rejdy, že vlastně někam přijedete, všechny zabijete a seberete jim všechno zlato. No tak jako za to všechno může Njord, jo? On je ten, kdo vám pomáhá. A stejně jako dokáže sklidit moře, tak vlastně on je svým bohem diplomacie. On dokáže i sklidňovat hádky. Tím, že podporuje obchod a obchodování, tak je tedy i bohem hojnosti po této stránce, že tady vlastně vidíme takovou jako novou interpretaci pasáže z Voluspy, kde se píše, že k válce mezi Vány a Asy došlo kromě jiného také kvůli tomu, že jedna z věcí, které se ohledně toho řešila, že mají oběti patřit všem bohům. A tehdy jsem to vykládal spíš z pohledu, zda Vánové vůbec mají nárok na oběti, ale tady to vypadá z hlediska tady tohoto kultu njordovského, že spíš Vánové to brali tak, že Ásové je napadli, protože Vánové měli to bohatství, což by teda Ásům a Vikingům celkově nebylo zase tak jako vzdálený, že jo, tuhle chování. Že vlastně oni záviděli, že Njord je bůh hojnosti, že proto ho ti lidé obyčejní uctívají, ti vesničani a všichni, protože on jim dává hojnost. Jo, on vlastně ačkoliv byl bohem moří, takže rybolov, všechno tuhle to záviselo na Njordovi. Ale oni potažmo brali, že i jakoby další prvky toho celého souvisí s ním. Pochopitelně s vývojem zemědělství a toho, jak začali víc pěstovat, se to trošku z takové té původní role hojnosti přesunulo spíš do té jeho syna, toho Freyra, který reprezentuje právě jakoby zemědělské plození a víc jako pole a takovýhle věci. Ale to je vlastně jenom přestup opět z té staré generace na tu novější. Jinak on je vlastně úplně tím stejným bohem, který také díky dešti a podobně dává hojnost. On je vlastně svým způsobem tak bohem řádu, který dává řád do chaosu. To je jeho úkol v těch mořských světech a mořských hladinách. Z tohoto důvodu vlastně se dá říct, že i souvisel tím, že bývá nazýván jako předák Vánů. A myslím si, že proto taky pochopitelně byl pro Asy docela velkým konkurentem, že jo. Když tam přišli ty dobyvatelské národy a měli ty svoje bohy válečnický a tak, tak najednou viděli Njorda, říkali si, hele, toho bychom si mohli vzít, toho bychom mohli vzít jako výkupný, že nějaký bohy vám dovolíme. Ale ta jeho manželka tam musí teda skončit. No, tak doufám, že se vám tohleto video o Njordovi líbilo, že jste trošku opět pohlédli do nitra severské mytologie. Ono to opravdu vypadá, že stejně jako u Slovanů u dalších národů prostě každý větší kmen byl orientován trošku na něco jiného, že to byly spíš takové formy henoteismu. Je prostě jedna skupina uctívala víc to božstvo podle prostě regionu a poté neustálým kontaktem a spojováním se samozřejmě většina těch bohů promíchala a už se ustálila nějaká pozdější forma, ve které tedy došlo k několika duchovním revolucím. Když tohle vidíte, tak samozřejmě takhle to probíhá ve všech náboženstvích, jo. Takže nezapomeňte nikdy na tohleto. Koukněte na stránky světovýnáboženství.cz, určitě tam najdete další zajímavé články nebo videa. Pokud máte jakýkoliv dotazy nebo výtky k tomuhle videu, napište mi komentář a těším se zase příště. Další videa, který se týká světových náboženství a konkrétně severského náboženství. Dnešním tématem bude opět jeden bůh, který, já jsem teda sliboval další bohyně, ale
No tak co se dá dělat? Je tady bůh, který vystupuje kromě jiného i v Marvelovských filmech a myslím si, že ho asi znáte. Je to bůh Heimdall. Zvaný taky teda někdy Heimdallr. Tohle toto lr, který vždycky dost často u některých jako pohanských jmen máme to v severských tedy. To je spíš takový jako dodatek. A dá se říct, že ta západní podoba, kterou máme u většiny těchto jmen, jako Heimdall a podobně, tak je vlastně normálnější. Je to pro mě jako u slov ás, jo, my říkáme ásové, ale v originále je to Æsir, nebo Vánové, Vánir, jo, prostě to tam takhle přidávají, takže tím se vůbec nezaobírejte. Heimdall je pro mě jako ve filmu jakýsi strážce bohů. O něm vlastně není za stolik zpráv, ačkoliv v tom Marvelovském filmu teda to vypadá, že je docela důležité. A pokud si to pamatujete, já zrekapituluju teda ten, ty jeho charakteristiky, které v tom filmu jsou. On střeží duhový most Bifrost, který tedy vede všemi jednotlivými světy. On má hrozně dobrý zrak a sluch. To jste si tam taky určitě všimli, má takový zvláštní oči. A je dost často asociován s beraními rohy. A s berany jako takovými. Pravděpodobně to bylo jedno z jeho hlavních obětních zvířat. Ve skutečnosti ale vůbec netušíme, kým Heimdall je. Když se vzpomenete opět na ten film, tak a já tím začnu, protože to je takový ten základ, řekněme, všeobecného vědomí o těchto těch bozích, takže je dobrý z toho se jako odpíchnout. Tak my vlastně vidíme, že on má hrozně zvláštní jako schopnosti. Thor ho má rád, je to jeden z jeho pomocníků. Dost často je spolehlivější, co se týká pohledu na dobro, než Thorovo otec Odin, což by možná trošku sedělo něčím. A tahle ta jeho charakteristika vlastně skutečně vychází ze severských mýtů, kde on tvoří něco jako sentinela, strážce, vidoucího. My si nejsme úplně jisti ze všech těch zdrojů, kým Heimdall skutečně byl. Někdo tvrdí, že to byl ás, protože přece jenom žil mezi ásy v Asgardu. Na druhou stranu v Edě máme takový popis, že je to nejbělejší z ásů, ačkoliv umí tajemství Vánirů. Jo, nebo schopnosti má moc Vánirů. Což znamená, že on má něco jako věštecké schopnosti, ačkoliv je úplně prakticky neužívá. Nebo spíše užívá zvláštním způsobem, ale o tom později. Tenhle ten popis spoustu odborníků vedl k tomu, že si říkali, tak třeba je to Ván. A třeba ho dali Vánové jako jednoho z rukojmí ásům. Jenomže v tom příběhu, který se nám dochoval, to tak jako není. Že jo? Tam jsou jiní lidé výkupnými. Tak kde se sakra Heimdall vzal? Jaká je jeho role? Když se podíváme do zbytku mýtu, on vždycky je ten, kdo má rozumné řešení, kdo je opatrný, kdo varuje druhé, třeba před tím, před Lokim dost často. Hele, já bych tomuhle nevěřil. Jo? Kdo prostě většinou, když Loki chce udělat nějakou past, prostě tuší, že to nebude ono. A to nejúžasnější na Heimdallovi je pravděpodobně to, že právě on je ten bůh, který vyzve Lokiho v Ragnaroku na souboj. Oni jsou ta dvojice, která spolu bojuje. A oba se navzájem zabijou. Je to vlastně něco podobného, jako máte v Matrixu, v tom posledním dílu, souboj Neo s agentem Smithem, že jo. Ten hlavní zloun a jakože hlavní dobrák se spolu střetnou. Teď si říkáte, tak počkej, jako to je zvláštní, teď co Odin a Fenrir, co Thor a Midgardshormr, jo, neboli tuhle ty další jako apokalyptický souboje, které se v Ragnaroku odehrají. Protože vždycky každý z hlavních bohů má jednoho hlavního protivníka. Což je na tom docela takový specifický. No, to je všechno pravda, ale nezapomeňme, že otcem jak toho zrůdního vlka, co sežere Odina, tak toho hada, co otráví Thora, je Loki. On je jejich rodič, díky němu oni vůbec vznikli, protože on je prostě v sobě, sám v sobě zrůda. Takže si myslím, že tenhle ten souboj je ve skutečnosti jakýmsi předobrazem těchto dalších soubojů. No tak co to teda znamená? Je možný, že Heimdall je starší než Odin? Než Thor? Než všichni? No těžko říct. Když se podíváme do úplně první básně v nejstarších textech, které se nám dochovaly do poetické Edy, do Voluspy, tak tam zjistíme, že první bůh, který je v celé básni jmenován, hned v prvním verši, jako jediný v prvním verši, je Heimdall.
A je to tím, že ta vědma, ta volva, vlastně říká lidem, poslouchejte vy Heimdallovi děti. Protože my jsme částeční potomci tohoto boha. To je tak zvláštní, já už jsem o tom mluvil, je to v té básni, kde Heimdall vystupuje jako bůh Rik. Ono se to jmenuje Rikspila, nebo něco takového, prostě vždycky ty jejich názvy těch děl, znáte to. No, v tomhle příběhu, já už jsem ho někde tady v těch videích zmiňoval vlastně o severské mytologii, Heimdall v podobě Riga, nějakýho prostě přestrojený, což je jinak vlastnost Odina, teda jo, to je takový jako trošku divný na tom. Přijde k jednotlivým pralidem, tam jsou vlastně tři takové lidské páry, první úplně, a on s každým z nich, vlastně jako se tak divně zasouloží, mají prostě divnou trojku, a ta žena pak porodí nějakého jako polobožského syna. Z čehož vznikly jednotlivý třídy lidí, o tom vlastně ten příběh je. Heimdallův původ je opravdu velkou záhadou. Ale existují zároveň další poznatky, které nás vedou k různým teoriím. A ty teorie jsou na tom asi to nejzajímavější. Hned v dalším několikátém verši Volva ve svým Voluspě říká takovou větu, jakože zná 9 světů a 9 obryň. Spousta lidí to překládalo 9 světů, 9 říší. Já jsem o tom v té Voluspě mluvil a říkal jsem tam teda, že nevíme o žádných 9 obryních. Ona to nebyla úplně tak pravda, my tedy víme, ale je to jakoby vedlejší příběh. Ale právě toho se někteří chytají. Protože si říkají, hele, tohle je zvláštní souvislost. Heimdall samotný se totiž někde nazývá v jedné z těch dalších básní syn 9 matek, syn 9 sester. Což teda zní, že jako člověk vlastně neví, jak si to má představit, když si to vezmete, jako jak může mít někdo 9 matek? Jakože každá z nich porodila jeden orgán nebo kus těla, nebo že jedna ho porodila, druhá ho zase do sebe dala, chvíli inkubovala a pak zase vypudila, nebo co tě myslí, nebo jenom, že jedna z nich ho porodila a zbytek se o něj starali. To je jako takový docela záhadný. Ale není to nic divného, protože v těch nejstarších světových mytologiích, třeba když to podíváme na Egypt, nebo jiný, ale Egypt je dobře zmapovaný, tak tam zjistíme, že většinou je nějaký příběh o tom, že nějaký prvotní bůh, a tady Heimdall by byl že jeden z prvních bohů vůbec, který byly stvořeny ještě předtím, než je Búri vylízán z ledu. Tak tuhle ti bohové vznikly vždycky z víc rodičů. Třeba v Egyptě je to Ogdoáda, neboli 4 chlapy a 4 ženský, kteří se jako smísí tu svoje DNA vlastně nějakým způsobem zvláštním a vznikne to prvotní dítě, jo. Které potom teda je tím většinou Atumem, nebo bohem Re, nebo prostě ptahem, nebo někým, prostě jednou z těch hlavních postav, která už pak tvoří teprve další bohy. Takže tohle stvoření z více rodičů není úplně jako nemožný nebo nezvyklý a zároveň je to prostě taková záhada, jako co to je. No je to samozřejmě symbolický asi, tím vzhledem k tomu, že ty příběhy nejsou úplně reálný. No každopádně, tohle to nás vede k tomu, že je možné, že můžeme vypátrat Heimdallův původ, protože víme o jednom bohu, a on je to takový zvláštní bůh moře, který by bývá někdy přiřazovaný k vánům, ačkoliv jako vlastně by to byl, mohl být i Jotun, neboli obr. A tady zase my nevidíme úplně vždycky přesně jako ty rozdíl mezi tím, kdy, kdo, jak, jako co je v tom rodokmenu božských bytostí, jestli je to obr, ván nebo ás, ale Egir, a tak to se jmenuje, je vlastně takový jako záhadný mořský bůh, který jednou pozve bohy na svoji slavnost, na svůj dvůr, a tam se odehraje ta slavná báseň Lokasena, kde Loki uráží všechny bohy. A tím se vlastně o těch bozích docela dost jako dozvídáme. Aegir je popisován minimálně Lokim jako ten, kterýmu se Hymirovi dcery vychcaly do pusy. Teď si říkáte úplně, co to tady říká. Ale ono tak opravdu je, protože když se podíváte na tu Lokasenu a celkově i na jako jiný severský básně, tak jsou strašně někdy úchylný a sprostý. Vlastně v Lokaseně jako máte pořád, on vlastně uráží, jo, s tebou jsem prostě prcal, jo, tobě chcali tam ty holky do pusy, ty Odine, ty miluješ čuráky úplně, ty seš prostě po nich úplně jako divej. Jo, a takhle prostě vlastně uráží všechny možné postavy, které tam jsou. A to jako fakt nezveličuju. A
vlastně jedna z těch urážek se týká právě i tohle toho mořského boha Egira. Ono to vlastně není dost tak záhný, my ten příběh vůbec nemáme, nevíme, co se stalo, proč mu někdo nachcel do pusy, jestli to byl nějaký pis fetiš, nebo nevíme. Pravděpodobně se zdá, že vlastně symbolicky tím, že oceán je vlastně Egir, že on je stělesněný oceán, tak tím, že když se vyčijete jakoby do moře nebo do oceánu, a to tedy potažmo můžou být všichni, nejenom ty Hymirovy dcery, tak vlastně jako můžete do něj. Jo. Takže z takového jako přeneseného důvodu tam může být nějaká souvislost. Egir má 9 dcer. A teď se vracíme k Heimdallovi. Už asi tušíte. On má 9 dcer, které jsou vlny. Tak co jiného může mít, že? Když on je oceán, tak docela takový jako uzurpátorský otec, nemyslíte, má 9 dcer, ale vlastně můžou být furt s ním, takový jako, to je trochu pedofilní. Což by ho mohlo přirovnávat právě nejenom k Vánům, kteří teda mají velice rádi incest, ale vlastně až těm obrům, kteří jako ještě víc rozmazávají jednotlivé hranice mezi tím, co jsou jednotlivé bytosti. A tady to vidíte, jako když jste vlny na svém otci, tak to prostě není úplně jako dobrá existence. Těchhle těch 9 dcer Egirových jsou popisovány jako sestry a mohly by to být právě ty, těch 9 matek, řekl jsem 9 před chvíli, nevím, 9 matek a 9 sester, který porodili, nebo nějakým zvláštním způsobem zrodili Heimdalla. Dokonce existují pozdní obrazy a výklady a tradice, kde vidíme, jak takhle, jako takovým krásným poetickým způsobem několik těch vln takhle jako vytáhne ruce, jo, takhle vylezou na půl z té vody, jako mořské bytosti, a položí krásné malé nemluvně na břeh. Položí ho na břeh, kde ho potom najde Odin. Popřípadně někdo. Ale pravděpodobně Odin, že jo, někde na tom břehu. Možná tehdy na podobném výletě, jako když našel Aska a Emblu, který vyplavil moře, ty dva kusy kmene, který vlastně nějakým záhadným způsobem vznikly a oni z nich udělali lidské bytosti. Tahle ta mytologie ukazuje prazvláštní původ Heimdalla. Velice starobylý, vztahující se jako ke generacím před tím, než byli běžní bohové. Ono celkově samozřejmě prostě není jistý, nebo když se podíváte takhle, když se podíváte na všechny ty mýty, tak tam není vysvětleno, kde se kdo vzal. Úplně první bytost je, když nebereme Surta, tak je obr Ymir, ten se prostě jenom tak objeví v ledu. A ta je. Potom se objeví další první bůh, teda předek Ásu, který ho vylíže kráva z ledu, ale nevíme, kde se vzal. A Heimdall taky. Nevíme, kde se vzal, najednou ho prostě vyšupslo moře. Takže to tak prostě je. Vánové. Nevíme úplně stopro, kde se vzali, prostě najednou byli. Takže severský mýty jakoby nevysvětlují většinou původ, ale snaží se jim něco naznačit. V případě Heimdalla spousta odborníků soudilo, že vzhledem k té roli, jakou on má jako ochránce všeho, tak by mohl být jakýmsi pozdním obrazem Ymira. Neboli prvotního obraze, kterého Odin se svými bratry vůbec vytvořil vesmír. Z tohohle pohledu by, protože když si vezmete oceán, který nějakým způsobem vznikl, a ty vlnky, ze kterých se zrodil Heimdall, vznikl z Ymirovy krve. Když zabili Ymira, tak to se rozlilo, z masa byla pevnina a ta krev byla moře. Takže jakoby tady nacházíte něco podobného, jako máme v řecké mytologii, kde když Saturn svýmu otci Uranovi usekl varlata, hodil je do moře, aby ho vykastroval, tak z toho nějak vytrysklo se, mě dostalo se do mušla a prostě zrodila se Afrodita. Vidíme tady, když jeden bůh umře a nějaká jeho část je vržena do moře, nebo tam je, tak se z toho moře může zrodit další bůh, který je odlišný než ten původní, Afrodita vůči Uranovi a Heimdall vůči Ymirovi. Má odlišnou třeba povahu nebo něco podobného, ale pochází ze stejného božského DNA, řekněme. Symbolického. Takže tady vlastně vidíme jakýsi zvláštní původ. Jako kdyby vesmír řekl, hele, ta bytost musí být. Ymir byl první a i když ho zabijete a vytvoříte jako něco nového, on, nechci říct, se znovu reinkarnuje, ale on si najde novou podobu. A proč tedy Heimdall by měl být symbolickým obrem světa nebo symbolickou bytostí, která představuje svět, kosmos jako takový? No, Heimdall má docela zvláštní popisy. A zdá se, jako kdyby on byl strážcem rovnováhy.
což je vlastně ta Ymirova povaha jako taková, snoubení těch jednotlivých protikladů zvláštních. O Heimdallovi máme totiž ve Voluspě, tím se možná k tomu dostaneme, ještě další takový zajímavý příběh, no pasáž, kde je řečeno, že on ukryl svůj roh, teď nevíme, jestli beraní roh nebo roh na ale spíš to druhý, a ukryl ho u kořenů kmene Yggdrasilu, neboli toho světového stromu. Tady už vidíme zase ty zvláštní souvislosti. A ukryl ho tam u Mýmyho studny, neboli studny Moudrého obra, studny, ze které se napájí Yggdrasil, vůbec vesmírný strom, a kde lze zahlédnout budoucnost. A tam ten roh je do té doby, než nastane Ragnarok, jakmile Fenrir se osvobodí, jakmile prostě Loki vyjede, jakmile ti hlavní zlouni vytáhnou proti Asgardu, tak ten roh vydá signál. A okamžitě to bude Heimdall vědět a on si ten roh vezme, on se mu tam teleportuje, asi nějak něco chvídleho, a zahraje, zaduje na ten roh a všichni bohové, všichni vánové, že jo, ásové, všichni elfové, všichni i bojovníci ve Valhalle ličtí ví, že najednou nastal boží, prostě ten finální boží válka, boží soud, prostě nad tím světem a musí se vydat do zbraně, musí bránit Asgard. Jo. Nebýt toho rohu a Heimdalla, tak vlastně bohové a lidé nemají žádnou obranu. Nikdo neví ani, že na ně jde ta obří armáda. Takže je to docela důležitý motiv. Ještě zajímavější na tom ale je, že ten roh lze přeložit ještě úplně jinak. A to jako ucho. Protože Heimdall je popisován jako ten, kdo slyší trávu růst, kdo slyší, jak ovcím roste vlna. Což je docela jako asi nepříjemný, jestli slyšíte všechny takovýhle věmy na světě, ale jakože spíš to znamená, že on dokáže naostřit sluch, aby slyšel nějakou konkrétní věc. Na velkou vzdálenost, stejně jako má dobrý zrak. Zdá se teda, že vlastně on jakýmsi způsobem, a to je zase podobná jako takovej ten, ta logika jako u Odina, obětuješ oko, abys toho víc viděl. No. Tak tady podobně asi Heimdall si možná usekl ucho, aby líp slyšel. A on to ucho ukryje samozřejmě v té studně, která vidí budoucnost, takže teoreticky je vlastně dopředu upozorněn na některé věci a slyší je dřív. Což se docela hodí, když chcete vědět, kdy přijde konec světa. Tady najednou vidíme, že vlastně celou existenci bohů i lidí, celý ten svět klasický, než bude spálen celý ten svět, neboli spálena celá planeta, jako při nějaký nukleární apokalypse, tak celou tu dobu střeží ten svět Heimdall. On je tím, kdo zaduje na ten roh a tady vidíte podobnou vlastně metaforu potom v křesťanství, že jo, nebo ve všech tuhle těch náboženstvích, jak to pak kradou z těch pohanství. Tak tam máte taky, že anděla, který zaduje na ten roh, až bude ta finální bitva a prostě muslimové si to pak taky převezmou a věří v toho. Jo, takže všichni najednou věří v anděla, co zaduje na ten roh, ale Heimdall jasný zapomenutý bohanský bůh. Vidíte tady ale prostě stejný motiv, který pravděpodobně je ještě starší možná, než je severské tedy náboženství. Nám teda tohleto všechno o Heimdallovi říká. Vychází z toho jednoznačná věc, že to je nejednoznačné. Neboli to, že Heimdall jednoduše nepatří mezi klasické kategorie bohů. Že je někým mimo to, že byl pravděpodobně, teda ačkoliv existují menší teorie, zrozen těmi 9 dcerami Egira. A že v mýtech má, řekněme, takovou, jako nechci říct nevděčnou roli, ale vlastně dost často ho nikdo neposlouchá. Kdyby ho poslouchali od začátku, tak přežijou. Ale Odin bohužel ne vždycky naslouchá Heimdallovi. A to je ta velká chyba. Protože Heimdall je stělesněním světa. A jako takový samozřejmě ví, co se v tom světě děje. Tak doufám, že se vám tohleto video hodně líbilo. Určitě koukněte na další videa, které se týkají severského náboženství, v případě přijďte si mě na Facebook a těším se u dalšího videa. Napište do komentářů, jestli máte nějaký video na přání nebo něco takového. To máte další video, který se týká světových náboženství a dneska opět severského náboženství a konkrétně kočičího kultu a bohyni Frey.
Tohle to je takový zvláštní téma, docela jsem se na něj těšil, je to vlastně asi první bojně severská, kterou podrobně nějak budu rozebírat. Ty ženy vždycky jako trošku stojí prostě v pozadí, mě to je hrozně líto. Ale vlastně v těch jiných náboženstvích většinou se na ženy dostane až později. No, nezoufejte, já se teďka na několik žen vrhnu asi v řadě za sebou, takže si toho feminismu trošku užijeme. A Freja rozhodně není žádná jako podržtaška nebo nějaká jako vedlejší bohyně. Freja, ačkoliv v těch moderních mýtech, který máme, jakoby hraje spíš druhý housle, tak pro běžní lidi, kteří žili ve Skandinávii a v těch zemích i víc na jihu, tamto, kde tedy byl germánský kult, tak hrála vždycky obrovskou roli. Ona je vlastně reprezentantkou takové té typické bohyně lásky, bohyně plodnosti, kterou prostě najdeme ve všech kultech. Já ji budu trošku srovnávat s jinými bohyněmi, tudíž projdeme, řekněme, od Mezopotámie přes Ugarit až po Egypt samozřejmě, celou tuhletu oblast. A budu se pokoušet ukazovat, v čem je něčím i podobná těm dalším bohyním a v čem se od nich liší. Protože samozřejmě bohyně lásky mají některé konstantní rysy, ale Freja má několik docela zajímavých specifik. No a jedna z těch hlavních věcí, kterou teda dneska u Freji budu zmiňovat, protože Freju budu řešit asi víckrát, je tedy její kočičí kult. Kočky. Co ty kočky jsou zač? Já nevím, jestli jste kočičí nebo psí typ, ale já jako to nějak nerozlišu, ale mám teďka poslední nebo vždycky kočky. A jsou to hrozně zvláštní stvoření. Člověk se vlastně říká, tyjo, proč tohle, to zrovna domestikovali kdysi dávno. Ale mám zkušenost, že vlastně každý, kdo je třeba proti kočkám, tak když si kočku pořídí, tak velice snadno změní názor, protože prostě si ho jakože tak nějak zvláštním způsobem získají. Tohle se stalo asi u těch drsných Severanů, kteří se dostávali do kontaktu, že jo, s jinými civilizacemi a pravděpodobně hlavně od Keltů anebo z kontinentální Evropy, si dovezli, pravděpodobně se tvrdí, ten zvyk mít domácí kočky. Prostě si je vzali sebou na tu loď a odvezli to. Oni samozřejmě divoký kočky znali, protože se zdá, že kult divokých koček byl součástí lovecko-šamanistického kultu, který existoval ve Skandinávii. Takže nejde o nic úplně zvláštního. Jo. To zvláštní na tom je, že tedy kult koček začal dřív, než byly kočky domestikovány. Oni později dostali po té domestikaci, řekněme, takové víc mytologické prvky. Začaly se objevovat v příbězích. Jeden z nejznámějších příběhů je, že o Thorovi a kočce, nebo se dostali do takových těch jako subtilnějších mytologií, jako Fenrir a jeho řetěz a podobně. Tu nejdůležitější roli, ale samozřejmě měli v takové té lidové magii, kterou my nemáme nikde moc zaznamenanou a vlastně musíme ji usuzovat z archeologických nálezů, z různých jako zmínek v textech a podobně. Tak abych teda docela jako dlouho neokecával tuto téma jako zvenku, tak asi jdeme rovnou na ty příběhy, které se toho týkají. Já nejdřív zmíním mytologický příběh a pak jako postoupíme tak nějak dál. Tak když budete číst třeba Edu nebo prostě nějaký další severský mýty, tak se setkáte poprvé s kočkou pravděpodobně u zmínky, že Freja, ta bohyně, o který mluvíme, má vůz tažený kočkami. Oni to ve skutečnosti nejsou kočky, ale kocouři. Tenhle ten bizarní obraz, který jsem zmiňoval už od totemistického videa, který se týkalo severského náboženství, je později vysvětlen, i v tomhletom videu bude vysvětlen docela takovým jako všelijakým způsobem, takže to se asi těžte. Každopádně ten základní prvek je, bohyně má vůz tažený kočkama, protože je asociovaná s kočkama. Stejně jako Thor má zase kozly, protože je asociovaný s kozlama, a někdo jiný má zase, já nevím, Odin nemá sice vůz, ale prostě doprovázejí ho vlci, má koně, takže on je asociovaný s těma dvěma zvířatama a tak dále, a tak dále. Zdá se to jakoby docela jednoduchý, ale ono tam je trošku něco víc zatím. Další takový známý příběh je tedy Thor a kočka. Thor s Lokim jdou do země obrů a teď tam jako soutěží a různě, že mají ty svoje půdky. No a obři na ně vlastně vymyslí takový trošku klam, což je jeden z takových těch prvků, kde je jakože vidět, že Thor nikdy nebyl úplně jako ten nejbystřejší, ale on je silný.
Ježíš je silný. No oni mu ukážou kočku a řeknou, hele, když dokážeš tuhle tu kočku zvednout do vzduchu, tak něco prostě. Budeš nejlepší a dáme ti tuhle to tamhle to. No, toho se pokouší, bude sebe jistě. Ona to je bobří kočka. Ale jakkoliv jí zvedá, tak se mu vždycky podaří zvednout třeba jenom břicho a těma nohama prostě zůstává pořád nějak jako na zemi. Prostě se mu to nedaří, ať chce jak chce, tak ona je prostě tak velká, že on ji nedokáže vyzdvihnout. A těžká. No nakonec se ukáže, že ve skutečnosti tahle ta kočka nebyla kočkou, ale že byla obřím hadem, Jormungandrem, nebo taky Midgardshormrem, což jsou prostě šílený jména. Každopádně to má něco znamenat jako zemský had. Ten had, který se obtáčí okolo celé planety Země, zakousl se sám do ocasu. A vlastně spočívá v mořích a houpe se tam a dělá vlny a všechny takovýhle. Prostě zrůdnej drak, který, drakohad, který takhle tam leží. Je to samozřejmě takový ten úroboros, co se kousá do ocasu. A je hrozně zvláštní, že právě kočka je spojená s tímhletím hadem, že had si vlastně vezme podobu této kočky. Tu souvislost později ještě rozebereme, protože samozřejmě had má souvislosti jak se sexualitou, tak řekněme s podsvětím a chtonickými kulty. Chtonické kulty jsou náboženské kulty, které se týkají země. A to tedy ve dvou rovinách. Plodnost, to, co vyroste ze země, takže pole a všechny ty prostě kraviny, zemědělství. A zároveň podzemí, podsvětí. Jo, to, co je hned pod tím. A tenhle ten zvláštní kult, kdy božstva splňují obě tyto funkce, tak bývá nazýván chtonický. V případě Frey to není zas tak zvláštní a té kočky, protože zjistím, že ona má taky souvislost s podsvětím, což nebývá dost často tak jako diskutováno. Nebo zmiňováno. No poslední takový známý příběh je tedy, když se snaží bohové svázat Fenrira, obřího vlka, což je mimochodem další dítě Lokiho, stejně jako ten divný had. Tak oni vlastně bohové nechají vytvořit od skřítků strašně pevný řetěz, který je stvořený z různých věcí, které nelze postřehnout nebo slyšet. Třeba příklad rybí dech. No, ryby prostě jako nedechají tak klasicky, tak se tam jako považovalo, že to je jedna z těch ingrediencí. Stejně tak zvuk kočičích šlápot. No, opět něco, co jakože nemáme slyšet, nebo co je prostě jakože skoro nemožný, že by nějak hlučeli, když chodí, když teda pokud znáte kočky, tak dokážou vyvádět neskutečný hluk. Ve dne, v noci, když spíte hlavně, to mají nejradši. No, každopádně teda ten řetěz je vytvořený z těchto šesti věcí, nebo kolika, no samozřejmě Fenrir to sváže, ukousne pak ruku Týrovi a tak dále, tu historii známe. To zajímavé je, že tady opět kočka figuruje, takže my víme, že v těch mytologiích byla zmíněna. Jo. Co říká archeologie ale? Archeologie ukazuje, že na některých zvláštních místech skutečně nacházíme pozůstatky koček. A to v několika různých verzích. Existují hroby, a to jsou hodně zvláštní hroby, kde byly kosti lidí smíchány s kostmi nějakého zvířete, například kočky. Jsou tam jako společně. To si říkáte, to je divný, hele. Jako možná svojí babi bych jako pohřbil se její kočku, ale proč bych míchal kosti? To skutečně mělo samozřejmě tedy nějaké takové jako zvláštní duchovní důvody, které sahají až od šamanismu a pravěkých kultů a všeho tohohle. Kdy se zdá, že Severané věřili, že pokud smícháte kosti člověka a nějakého zvířete, tak dojde po smrti u tohoto člověka k nějaké transformaci, která mu umožní postoupit dál. Je to tady jeden z těch výkladů. Další výklad, který lze chápat, je zase v jiném odrazu, kde například kočky byly nalezeny pohřbený na loďkách. Nebo byly nakresleny
na lodích, které byly pohřbeny, nebo byly nakreslené na takových vozíčcích nebo vozech, jakoby sněžných, skoro bych řekl sněžných bobech, které byly pohřbeny tedy na nějakém důležitém místě. Ve všech těchto těch případech se jedná o docela vzácný nálezy. Byly, řekněme, určený jenom pro bohatý, protože kočka prostě asi jako obětovat kočku nešlo jen tak po každý. O hodně častěji se používají jiný zvířata, taky klasické oběti, jakože děkovné, jako oběti bohů a takhle. A kočka měla vždycky nějaký speciální prvek tam. A zdá se, že tedy zasahovala do dvou oblastí. Buď to se muselo jednat o nějakou magii, která se týkala sexuality, po případě obrané magie, nebo se muselo jednat o volhu, čarodějku. Nebo nějaký jiný typ čarodějky. Například čarodějku, která byla kněžkou bohyni Frey, což je jeden z těch hrobů známých, který tady byl nalezen a kde nacházíme podobné pozůstatky. Už jenom z toho vozu a z té lodi vlastně vidíte ten další význam. A to, že to zvíře má pomoci dovést toho člověka do toho posmrtného světa, do nějaké třeba síně boha nebo bohyně. A není to zase tak zvláštní, protože zrovna Freja, když už takhle to zmiňu, bývá vlastně spolu s Odinem asociována jako jediná s tím, že si bere mrtvé bojovníky. Jo? Polovinu si prej bere Odin, ale polovinu Freja. Což je trošku divný, je to asi tím, že ona je napůl Frigg, Odinova manželka, takže jako spíš takhle to souvisí s tím. A tady opět vidíme další prvek toho, že ona je bohyně podsvětí. Jo. Ona je hrozně často s tím asociována a není to vlastně zvláštní, protože tím, že je bohyní vegetace a plodnosti, tak je pochopitelně i bohyní podsvětí. Tenhle ten prvek nacházíme docela často. Když se podíváte třeba do Mezopotámie, tam je bohyně Ištar, je to i bohyně války, takže trošku to souvisí, že jo, s těmi bitvami a s tím braním padlých bojů. To bohyně lásky tedy. A ona má takový jako sérii zvláštních příběhů, kdy ona se snaží do podsvětí a ovládnout podsvětí, protože jí prostě hrozně imponuje a chce být vládkyní tamního světa. V tomto případě se jí to nepodaří, ale ona je zobrazována jako ta, co putuje do podsvětí. Jako jakýsi psychopomp, i když jí pak musí zachraňovat. Když se podíváme do Egypta, tam je trošku ta souvislost zřetelnější, kdy Hathor, bohyně lásky, zároveň slouží jako paní západu, neboli zvláštní žena, která když vy zemřete, tak se probudíte a ona je první, koho vy spatříte, kdo vás v podstatě uvítá a kdo vám dá napít z takového zvláštního stromu, ze kterého tady dost často teče jako z prsů, jaké se mléko a vy to musíte vypít, abyste teda jako začali nějak tu svoji cestu v podsvětí. Když už hovořím o Egyptě, tak jedna z takových podob bohyně Hathor byla taky bohyně Sachmet, což tedy bohyně Hathor je kraví bohyně, Sachmet byla lví bohyně a ještě další takovou specifičtější bohou byla bohyně Bastet, která byla uctívaná v městě Bubastis. Vždycky ty jména se jmenují takhle nějak Bastet, Bubastis, no to je hrozně jako originální. Osiris, město Busiris, no jasný. No, každopádně tato Bastet byla, asi znáte, bohyně s kočičí hlavou a právě proto souvisí úplně nejúžeji s Frejou. Bastet také bývá spojována se sexualitou, erotikou, hrami a magií. Dokonce se v Egyptě našlo spoustu mumifikovaných koček, oltářů kočičích. Tady vidíme, že kočičí kult byl ve starověkém světě docela jako rozsáhlý. V případě Egypta, tam je to samozřejmě nejznámější, to asi víme každý o Egyptě, je to tím, že tam pochopitelně měli obrovské sýpky. A ve stejném období, kdy v severských zemích tady nacházíme i ten přechod k zemědělské víc kultuře a k tomu, že musí skladovat zrní a takovýhle věci. Nebo v případech, že potřebovali bojovat proti nějakým jako nákazám, epidemiím a moru. Tak v obou těchto případech prostě zjistili, že kočky jsou hrozně užitečný zvíře, který vám pomůže jak proti těm hlodavcům, tak proti nemocem, který vlastně ti hlodavci roznášejí. Za prvý vám sežerou zrní a za druhý vás jako nakazí, takže to je jako nic moc.
No, kočky měly v tomhletom velký význam, ale stejně zvláštní, že ačkoliv tohle byla jejich hlavní funkce, řekněme, v domácnosti, tak kočky byly spojovány s trošku jako jinýma věcma. To je právě ta sexualita a magie. Jedna z těch tajnek toho, je, proč tomu tak je, může být i v tom, že Freja má v ústažený kocoury. Což pokud ona jako je kočka a teď, že jede na tom voze, který jako je tažený dvěma kocourama, tak už trošku to zní jako taková divná zoofilní trojka. A asi to tak jako nebude daleko od pravdy, protože i v severských textech nacházíme takové různé zmínky, prapodivný, a vlastně náznaky, že ta její cesta, kdy ona putuje s těmi kocoury, je vlastně jakýsi symbolický předobraz Hieros Gamos, neboli posvátného jako spojení, které v případě Freje je s jejím bratrem Freyrem. Jo? Oni jsou vlastně takový jako incestní couple, i když v mýtech ona má jako jinýho manžela. Ale jako stejně v té lidové magii, ačkoliv pak si vzal Odin, nebo Odr, takový záhadný Odr, kde vůbec jakože není Odin, ale přitom je to úplně jasný Odin, tak v těch lidových vrstvách, ačkoliv oni brali jakože jo, Freju, tu si vzal váš nejvyšší bůh, bůh Asu, jo. Jasný. A přitom věděli, že šouká se svým bráchou, prostě při všech těch jejich slavnostech, protože o tom ty lidové slavnosti byly pohanský, že jo. Bůh plodnosti s tím svým obrovským prostě falusem na všech těch sochách, který ho prostě přinesli. No a bohyně Freja, která je prostě taková jako rajda. Takže jenom ten bratr se sestrou v tom svém plodném spojení, kdy jedou teda na voze někam samozřejmě, tak byli schopni znovu obnovit plodnost pole, plodnost přírody. To, že bude znovu další rok plodit, a to samozřejmě lidé potřebovali. Protože jinak zemřete, že jo? Tak to je blbý. Když se vrátím ještě k těm hrobům, k tomu putování a celkově vlastně tomu vozu Frey, který je zažený kocourama, tak je řekněme v severské mytologii taky jeden takový jako fenomen, který se týká nočního putování. Neboli schopnosti, kterou měly dříve kněžky bohyně Frey a další jako pohanských bohyň. Prvek, který tedy později přešel do těch klasických čarodějnic, že čarodějky prostě v noci lítají na koštěti za doprovodu kočky. Tenhle ten prvek, že v noci vlastně ty kněžky jsou schopné někam putovat, je skutečná severská magická praxe, kdy oni věřili, že nejenom čarodějky, a vlastně to vidíte i na příbězích těch bohů, jsou schopni buď to s nějakým zvířetem, například, že na něm jedou, ať už na voze, nebo Odin na koni, nebo v podobě toho zvířete, vys Lokiho třeba cesta v ptačí podobě a další spousta, tak ačkoliv v těch příbězích to vypadá, že tam putují reálně, tak se zdá, že v severském náboženství to chápali spíš tak, že tam putují duchovně, třeba jako součást nějaké astrální projekce, bychom dneska skoro řekli. Tohleto zvláštní putování bylo později prostě považované za hrozný čarodějnictví, takže za to prostě sekali hlavy a prostě zabíjali samozřejmě čarodějky. Ale už i v té staré době to bylo považováno za trošku jako temné umění, respektive ženské umění. Protože pochopitelně Freja je hlavní takovou kněžkou magické moci Seidr. Už jsem o tom párkrát mluvil, vždycky to všude určitě najdete. Seidr je zvláštní schopnost, kterou mají vlastně volvy. A je to nejenom věštění, vizionářství, prorokování, ale prostě i jiné magické schopnosti typu přeměňování, jo, měnění podoby a takhle. To je něco, co nám trošku teďka připomíná Lokiho. Ale všimněte si, Loki sám, on to vlastně jako od nikoho nezdědil. On má jako takový trošku sadu jiných schopností, proto se v některých věcech vymykal. Ale jinak tato klasická schopnost, se kterou byl Loki podobný s Odinem, tak Odin samozřejmě všechnu schopnost Seidr získal od své manželky. Po případě Freji, no protože Freja a Frey jsou prostě jedna ta samá, že jo, v původní mytologii. Odin tuto schopnost používá, pochopitelně, a on ji spojil se svým, s tou svojí schopností zase Odr.
což je určitá, taky je to vizionářství, taky je to schopnost jako se navázat na nějaký jako jiný síly, ale spíš se to týká básnictví a stavu extáze a takového jako takového toho berserkerského trošku i prostě šílenství. Kdežto schopnost Seidr je trošku něco jiného. Je to, jako v severské mytologii je to vždycky považovaný za strašně ženský umění. Vlastně Odina kolikrát někdo mohl urážet třeba Loki tím, že vlastně on umí ženské čáry. Protože to prostě jako chlapi nedělali. Chlapi měli přece tu sílu. Znáte, ne? No, Odin to ale potřeboval. Odin, že jo, jako vládař bohu, chtěl všechny schopnosti a je mu jedno, jestli jsou ženský nebo mužský. To je jeden z důvodů, proč se uvažuje o tom, že unesl původně Freju a udělal z ní svoji manželku Freyk. Ten únos pochopitelně samozřejmě může být taky úhlem pohledu Vánové a ty lidový jako vrsty budou říkat, no ona mi unes. Ona mi ukrad vlastně do toho svého kultu. Do svého náboženství udělal tím, že nás zatlačil. No ale a své by to samozřejmě nahlížel jinak a kdo ví, jak to měla ta ženská samotná, no. I když, no, těžko říct, no, když se vás unese jako nejvyšší z bohů, tak asi nemáte moc na výběr. I když, nikdy nevíte, v příbězích víme, že Frigg i Freja mají docela takový zvláštní jako historky, tím, že to je jedna ta postava, který souvisí pochopitelně se sexualitou. A to vidíme, třeba Frigg je Lokim obviňována, že oni tam jako říká, no co ty jako říkáš, ty jsi dala tady Odinovi, to je tvůj manžel a tamhle si nastavila i jeho dvou bráchům Vlimu a Vém. Což samozřejmě je trošku jako nepříjemný, že jo, když vám bráchové opíchají manželku, ale jako, to jako Odin se s tím nějak smířil. Freja má pochopitelně také podobné příběhy, ačkoliv se nám nedochovalo moc jejich milostných jako radovánek, tak zaznamenal jsem některý, třeba ten, kdy ona vidí krásný náhrdelník vytvořený čtyřma trpaslíkama snad, hrozně ho chce a oni jako jenom, no hele, jenom když tě můžeme oprcat, víš co. A ona jako, no to v žádném případě. A pak samozřejmě jako do toho jde, protože prostě chce ten náhrdelník, ten prostě potřebuje. No, Odin v tomhletom příběhu úplně jako nepochopitelně nařídí Lokimu, ať ten náhrdelník ukradne, což jako vůbec nedává smysl. A jim dal ho jako varuje, hele, z tohohle budou průsery. Ale vlastně to dává smysl, když víme, že Freja je Freyk, protože on říká, jo, tak takhle moje manželka, jo, no tak já ji ukážu. Vlastně chce vzít ten náhrdelník, kvůli kterému se takhle jako zděvkařila. No, jak říkám, ale těchto příběhů je relativně málo na to, jak velkou rajdou ona musela být. Už jenom z tohohle příběhu víme teda jako docela dost. Osob, se kterýma spala, s Lokim taky určitě jako spala, ačkoliv ten příběh se nám nedochoval, Loki šukal s každou ženskou, úplně každýho boha, tak prostě tak to bývá. No, ten důvod, proč se nám to nedochovalo, samozřejmě může být v tom, že ta ásská kultura vlastně jako nepodporovala moc úplně, aby se zároveň o tomhle vyprávěli pořád příběhy. Jako jo, dělejte si ty svoje sexuální plodnostní rituály na vesnici, ale do našich svatých knih napíšeme jenom ty vznešené činy našich bohů, jo? Nebudeme tam vyprávět o píchání. Asi takhle nějak. Vánové samozřejmě měli pohled na sexualitu trošku uvolněnější, což je vidět v těch příbězích. A tady do toho vlastně přichází i Loki, který skoro, jako kdyby z pohledu severu, byl vlastně představitel křesťanství a křesťanského boha, neboli někoho, koho oni si vpustí do svých domovů a který je nakonec všechny zničí a spálí a způsobí Ragnarok, neboli pád bohů. Skutečný pád bohů. Protože křesťanství prostě ty bohy, že jo, vlastně jako zlikvidovalo. A Loki jako křesťanská morálka, ten tam přijde, že jo, v Lokaseně na ten bál těch bohů a vždycky každý té bohyně řekne, no ty seš děvka, ty seš děvka, ty seš čupka a všichni jste hrozně nemorální. A vlastně tam jako hrozně takhle poučuje a ukazuje, hele, vy jste takhle, nenávidíte se všichni navzájem. Takže tady vidíme střet několika zvláštních kultur. A jak křesťanství tedy vlastně nechtělo moc tyhle ty příběhy, když už tak jenom byla to čupka, byla to děvka. Ale jako, že by se vyprávělo, jako jak skvělý byly prostě ty její slavnosti, díky kterým třeba získala náhrdelník, to je jediný příběh, který nám zůstal,
To jako prostě se nedochvalo, to jako bylo vytlačený. A už předtím se zdá, že tady vlastně ty příběhy byly docela, řekněme, vymazaný, promazaný, protože to, co máme, že jo, v Edě třeba, to prostě, že jo, není vůbec korpus všech mýtů, ani prostě poloviny těch mýtů, je to jenom určitá kompilace. Pozdní kompilace, která má prostě různý důvody, ale ve skutečnosti jako nějak extra konzistentně nevypráví o severské mytologii. Z toho důvodu prostě Freja vždycky ostrouhá a my se jenom můžeme domnívat, co všechno znamenaly ty její jednotlivý zvláštní rituály. Proč byla spojovaná s kočičí sexualitou? Víme, že teda kocouři jsou docela jako náruživí, se říká, asi, nevím, no, asi prostě čuměli, jak mrouskají se ty kočky a jak je to takový jako prostě celou noc, jak to musíte poslouchat. Možná kvůli tomu, to, že kocouři jsou plodní a že dokážou oplodit fakt hodně, jeden kocour prostě fakt spoustu koček, takže máte spoustu koťátek, o který se musíte starat. Možná tohle. Všechno hrálo roli. Možná i láskyplná péče, kterou kočky svým koťátkům dávají. To mi připomíná hodně právě ty egyptské sošky, kde prostě vidíte kočku Bastet v podobě kočky, jak leží a má tam koťátka, který prostě kojí a do toho je volizuje. To je prostě moc hezký. Freja si tedy bere nejenom polovinu bojovníků, jak už jsem říkal taky, protože že jo, má moc určitým způsobem nad tím podsvětím, ačkoliv to nikde není úplně jako specifikováno. Ale taky si bere rituálně obětované dívky. Zdá se, že když nějaká dívka měla být obětována, že to bylo hlavně Freje, oni tuhle ty plodnostní kulty občas bývají takový jako jo, obětujeme člověka a to pomůže hrozně, že vyroste obilí. Myšlení starých lidí. Starověkých myslím teda. Každopádně v těch příbězích je třeba zmíněna jedna dívka, která má nejíst tak dlouho, dokud neuvidí Freju. Což jako je moc pěkný. Křesťané by asi jako to přeložili do takového jako budeme držet půst, dokud se nám Bůh nezjeví. Ale tady to znamenalo spíš něco ve smyslu bude držet hladovku, dokud nechcípne. A pak spatří samozřejmě svoji bohyni. Jo. Je to něco podobného, co vidíme u Frejiny matky. Já už jsem mluvil, její otec je Njord, o tom jsem nedávno vydával video, takže si můžete podívat, její matka Nerthus, to byla tedy ta, kterou jsem zmiňoval ve videu o lidských obětích. No, Freja tedy si žádala, možná jsem mladé dívky, v tomhle může připomínat i řeckou Artemis, která ačkoliv taky působí tak jako miloučce a panensky, tak když má jako něco, nějaký problém, že jo, třeba s Agamemnonem, tak mu řekne, hele, obětuj mi svoji dceru, úplně v pohodě. A z toho vychází, že jo, to šílený drama Ifigenie na Tauridě, kde prostě musela být obětována a pak vlastně Artemis ji teda zachrání a pak už slouží jenom té bohyni, ale když se tak nad tím zamyslím, tak když pak žije věčně, tak možná ji vlastně před to oběti nezachránila. Možná ji nechala chcípnout, jenom prostě jí pak sloužila po smrti. A to je vlastně určitý prvek, kdy lidé, kteří, hlavně ženy, tedy, které věřili tomu Frejinu kultu, samozřejmě chtěli být s tou bohyní i nadále. Proto se používalo to míchání kostí, po případě společné spalování. I to je možné jako určitý symbol transformace. A to buď to do podoby, jo, nechtěla jsem kočičí žena, Catwoman. Catwoman opravdu existují, prosím nás mimochodem. V severské mytologii máme na obrázcích, já je dám jako hlavní obrázek tohoto videa, kočičí ženy, no. Jakási zvláštní taková jako duchovní myšlenka, která možná pochází ze starého totemismu, kdy lidé a zvířata a zvířecí duše se jako tak všelijak točí a vlastně dochází k jisté transformaci, takový reinkarnační skoro. A nebo to samozřejmě může znamenat ještě další věc, a to tedy, že ta zvířata dovedou tu dívku k Freje, jo? Hele, umřela nám dcera, tady zabijeme její kočku a ona jí pomůže, kde si najít cestu v tom podsvětí. Ona jí najde tu kočičí bohyně. Jako, i takhle to třeba může fungovat. To nikdy neví. Už jsem mluvil o tom, že v hrobech archeologové našli dost často pozůstatky kočičích kostí a částí koček.
Ty nálezy jsou nejvíc ve Švédsku, potom je najdeme v Dánsku, pár jich je třeba i na Islandu. Jinak to v těch dalších zemích moc rozšířený není. A vždycky podle takových archeologických dokladů vlastně vidíme, v jakých z těch germánských zemí zrovna kočičí kult byl. Najdeme tedy samozřejmě pozůstatky kočičích kostí v Uppsale, což je jedna z takových nejznámějších svatyň, řekněme, starověkých germánských ve Švédsku, kde údajně byla postavena ta svatyně na místě, kde zemřel původní Freyr, neboli Freyin bratr, ale jako jakási historická postava, původně nějakých válečník, kterého poté mytizovali a spojili tedy s bohem plodnosti jako takovým. Další doklady najdeme v Upakře, jo, a v dalších takovýchhle švédských prostě nalézištích. Co tam tedy našli a co se kdy jak používalo? Tak už se mluvilo o míchání kostí, o kostech teda na těch sáňcích, po případě lodích tedy, a ty sáně teda na těch jsou spíš kočky nakreslený. Dost často se nacházely kočičí hlavy, což je docela zajímavé. Kočičí hlavy se pravděpodobně používaly i k různým kouzlům lásky. A celkově, když tedy kočky nacházely v těch hrobech, tak to většinou patřilo k čarodějnicím, který jsou třeba v textech popisovaný, jakože mají rukavice z kočičí kůže, nebo čapku z kočičí kůže. To bylo vlastně jedno z takových velkých znamení Frejných kněžek. Co potom ještě používali? Chlupy, třeba kočičí, se používaly k nalezení věcí, k nalezení ukradených věcí, což zase není náhoda, protože známe ten příběh, kde Freja je okradena o Brísinger, ten náhrdelník úžasný Lokim, a potom ona se to snaží dostihnout a teď Loki utíká, potom se rve s Heimdallem kvůli tomu náhrdelníku v podobě lachtanů. Všelijaký takovýhle zábavný epizodky. Takže to je další způsob. Potom kočičí kůže se teda používal vlastně i k zapisování kouzel, což je taky zajímavá praxe. A tady vidíme opět, jak vlastně kočka, jako takový jako drobný paradoxně zvíře, a ne úplně častý, ještě v těch starých dobách vůbec ne, a v těch pozdějších, jako sice jakž tak běžně tam měli třeba kočky, ale stejně nebylo to úplně jako nějaký kdo ví jak extra, k čemu je tedy používali. To prostě si nemohl dovolit jen tak někdo. A pochopitelně jen tak někdo by si kočky nedal do hrobu. Nebo je tam teda někdo nedává, ale lidi by to nedali jen tak někomu, pokud by nebyl s něčím zvláštním spojen, s řekněme vánským kultem, či něčím podobným. Jinak v té souvislosti tedy s Vány a pochopitelně a s kočičím kultem opět musím zmínit Kelty, kteří mají kočičí bohyni podobnou a kteří v mnohém ovlivnili severské náboženství a tvoří možná skutečně to, co původně nazýváno tou vánskou kulturou. Jinak, jaký vztah má vlastně kočka k těm dalším zvířatům, který jsou spojovaný s Frejou? S Frejou spojujeme například, stejně jako s jejím bratrem Frejrem, tedy i prase, konkrétně tedy většinou divoké prase, což je jedno z obětních zvířat, který je paradoxně vlastně spojovaný i s našimi tradičními slovanskými zimními svátky, to se obětovávalo prase, že jo? Potom máme další zvířata a to je zajímavý. Vlastně Freja je popisována jako ta, která vlastní nějaký kabátec nebo prostě roušku, kterou může někdo používat k přeměně v ptáka, už jsem to vlastně zmiňoval. Ale zdá se, že tam byl úplně jiný prvek. Zatímco pták slouží v prvé řadě k té teleportaci nebo k tomu přemysťování jako takovému, tak v kočičí podobě, já jsem zmiňoval, že ona má vůz, ale jako není úplně častý, že by na něm nějak jako jezdila do dálek. Je možný, že to je ten Frigin vůz ve skutečnosti, že jo, kterým ona jezdí a pátrá po svém manželi, když on se toulá, ale spíš se zdá, že s tímhletím vozem, taženým kocourama, jezdí po poli, aby pochopitelně podpořila plodnost těch jako semínek, aby to prostě všechno skvěle vyrostlo. Což je všechno opět taková jako pseudosymbolická nebo pseudosexuální symbolika. Ještě zajímavé spojení s koněm. Kůň je tedy spíše reprezentant Odinova nebo Odrova kultu. A tady vidíme jakýsi protiklad. Třeba koňské hlavy byly dost často používány k válečnické magii. A jsou všeobecně spojovaný s útočením. Zatímco kočičí pozůstatky a kočičí magie se zdá být založená na obraně, na ochraně.
Takže tady vidíme takový jakoby zajímavý protiklad, který je v tom základním manželském páru. Zajímavá mi přijde jedna věc, a to, jak se vlastně spojitost kočky s Frejným kultem přenesla tak nějak jako paradoxně do jazyka. Třeba když se podíváte na anglické slovo pussy, pussycat, jo, nebo takhle, tak ačkoliv to může znamenat jako kočička, tak zároveň to slouží jako, řekněme, nadávka pro chlapy, jakože ty seš pussy, jako ty seš taková, to je jako zbabilec a takhle, prostě všechny tyhle ty výrazy, což naznačuje velký vztah s feminitou. Ono vlastně v podobném slova smyslu se používaly i jiný slova v severském jazyce, to, co říkají většinou Lokimu, bohové. A pak také to, co Loki vlastně vyčítá Odinovi, že vlastně jakhle ženštili tím, že má to Frejno kouzelné umění Seidr. A pak teda další výraz, a to je pusy, jakože ten sexuální význam. A to vlastně taky úplně dokonale zapadá do Frejna kultu. Nejsmutnější na Frejně příběhu je pochopitelně to, jak dopadla. Víme, že tedy křesťanství, když přišlo, tak ji považovalo za největšího nepřítele. Pochopitelně za prvý to byla ženská bohyně, za druhý byla sexuální. A za třetí vlastně celý ten kult, který s ním byl spojen, byl čarodějnický a prostě byl založen na všem, co je naprosto v protikladu s křesťanstvím. Potažmo tedy lásku jako takovou, protože láska je pochopitelně takový jako trademark, který křesťané jako šíří, ačkoliv teda sami samo křesťanství většinou moc lásky plné nebylo. Tak tady pochopitelně i ta, řekněme, ne jenom tělesná láska, ale jako vnitřní, duševní, tak ta je pochopitelně konkurentem také, že jo, v případě Frey. Ještě větším konkurentem, než v rovině náboženství, se to odehrávalo v rovině postav. Protože když přijete někam, kde je hlavní uctívaná žena ta, která prostě je sexuálně aktivní a je mocná, silná a sebevědomá a prostě má svoje kněžky nezávislý a vy na ně nemůžete, tak jim těžko podsunete postavu hrozně hodný Panny Marie, která vždycky poslouchala a byla prostě strašně vzorná někdo do sebe a dokonce byla pana i po narození dítěte. Tak to prostě jako nefunguje, že? To si jako lidi tak na vás kouknu a řeknu jako vážně, tuhle ta zakřiknutá holka nějaká, ta má být naším vzorem? To fakt jako ne. Pro ženy to bylo neakceptovatelné a pro tehdejší muže, dokud nebylo přetvořeno jejich myšlení, to vlastně taky bylo nemyslitelné, protože vy chcete, že jo, silný ženy, pochopitelně. Jenom silný ženy mohou rodit silné muže, jak říkali Spartani. Takže v tomhletom ohledu trvalo několik staletí, kdy se křesťanství snažilo vytlačovat Frejn kult. A vlastně dopadl jako jeden z nejhorších, protože s Frejou a se vším, co je s ní spojeno, kočky, magie, sexuální lásky, kouzla lásky, všechno tohle, to všechno bylo zahrnuto do takové všeobsažné kategorie čarodějnictví a vyvrcholilo vlastně v takovém tom klasickém věku lovení čarodějnic a stíhání, opalování čarodějnic, který potom ze středověku známe. Kdy to byla válka nejenom proti ženám a feminismu, ale vlastně skrytě rádoby tedy proti okultismu jako takovým. Ve skutečnosti to byla válka proti starým pohanským náboženstvím. My pochopitelně víme, že ty čarodějnice se nescházely, aby líbali řiť nějakému panu satanovi, jo, jak si to křesťané představovali a malovali. Na to je užilo. Malovat, jak čarodějnice lížou řiť ďáblovi. To se jim jako hrozně líbilo malovat a strašit tím děti. Já si teda myslím, že to je docela jako zvrhlá myšlenka jako taková, spíš ukazuje něco o těch, kteří na to přišli. Ve skutečnosti se jednalo pochopitelně o doznívající pohanství, postpohanské kněžky, které navazovaly na tu starou tradici, jež byla vykořeněna, pronásledována, nenáviděna. Z hrdých žen se staly vlastně vyhnané ženy, slabé ženy, nebo oslabované ženy, oslabované, protože oni nebyli slabí, že jo, sami o sobě, to byly prostě hrdinky, že jo, tehdejší. Z Freji krásné dívky, v případě ženy, se stala hnusná stará čarodějka, bába vlastně. To byl způsob, jakým ji degradovali ve všech pověstech, jak
vlastně z ní udělali, jakože ona ovládá lidskou mysl a chce začarovat lidi a chce lidem škodit. Teď začaly přibývat takový ty mýty, že ten, kdo používá magii, vlastně to chce ke škození lidí. Jo. Přitom ve skutečnosti magii pochopitelně používali všichni vesničani a chodili za tou čarodějkou, aby jim pomáhala. Že ona potřebuje obživu taky. Proč by to dělala proti nim? No ale křesťani, že tím, že to zakázali, tak pochopitelně a byli vyhnáni ty čarodějnice a prostě museli jen tak utíkat, tak zaprvé se to mohlo stávat, že byli vlastně nenávistní vůči běžným lidem tím, že vyloučili ze společnosti. A zároveň ještě posílili to těma mýtama a říkali, jo, čarodějky, ty vám oni to říkali, uhranou dobytek, jo, a prostě oni vám začarujou pole, oni způsobí neplodnost všem vašim zvířatům. A všimněte si, všechno tohleto neplodnost zvířatům, to bylo hlavní, a že nebudou dávat mlíko. To bylo hlavní, čím křesťani vyhrožovali vlastně běžným sedlákům, že jim hrozí od těch čarodějnic. Přitom přesně to je opak toho, co frejny kněžky měly dělat, protože ty měly na starosti pochopitelně to, aby všechno plodilo, aby všeho bylo hojnost. Sama Freja je nazývaná bohatá paní. Kromě toho teda, že jedna z jejich přezdívek je omdlévačka, což si říkáte jako tak, co to má být. Ale je to pravděpodobně ne kvůli tomu, že by ona vždycky, ach, rytíři, ale je to spíš tím, že je to vlastně titul z její staré ještě takové šamanské povahy, kdy ona se dostávala do tranzu a pak prostě spadla, že jo, a měla nějakou vizi. A to dělali ty kněžky, že jo, to byly ty omdlévačky, které prostě dosáhnou extáze, aby viděli budoucnost a mohli ji povědět lidem. Takže takovej byl konec bohyni Freji, je to docela smutný, myslím si, že křesťanství by za to nějakým způsobem mělo zaplatit. Ale to jsou takové jako zvuky vzdálených časů zatím. Tak doufám, že se vám tohleto video líbilo, že jste trošku víc pochopili o kočičí povaze této bohyně a o tom, jak vlastně, jakou roli mohly mít některé zvířata v severském náboženství. Těším se na další video, koukněte na stránky svetomanaboženstvi.cz. Určitě, ať se dozvíte nějaké další věci, tam spousta článků, podívejte se na můj rozbor Edy. Napište do komentářů, pokud máte negativní nebo pozitivní výtky, nebo prostě jenom takový ty nadávky, jak mi tam občas některé lidi píšou, klidně i tohle to můžete. A těším se na vás zase příště. Vás další video, který se týká světových náboženství a konkrétně severského náboženství, které jsme prostě pořád uvízlí tady na podzim zima 2018. No, dneska ale je tady hrozně zajímavý téma. To vám říkám samozřejmě, abych vás jakože nalákal, ale je to skutečně zajímavý téma. Tohleto video není takový to z těch povinnostních, jakože teď musím udělat video na každýho z těch bohů, teď musím udělat video na ty básně, ty to trvají hrozně dlouho a nikdo je slařuje. Ale tohleto je video o božstvu, které je ale trošku záhadné. Je to něco podobného, jako jsem kdysi dělal video o Ulrovi, jestli jste ho viděli. Tím dnešním bohem, kterého budeme probírat, je, pokud jste asi se koukli na název, bůh Hönir. A teď možná někteří z vás už o něm něco slyšeli, možná že ne. Každopádně tohle je jedna z takových těch zábavnějších částí severského náboženství nebo studia severského náboženství, protože tady si můžete jako tak konečně jako zapátrat. Tady najednou věci jsou jakoby ještě záhadnější, než jsou tady běžně. A vy vlastně o nějakém božstvu máte jenom velice kusé zprávy. A snažíte se nějakým způsobem dovyvodit, kdo by tím božstvem mohl být, nebo co je jeho funkcí. Kde se vzal? Jaký typ lidí ho uctíval? K čemu vůbec byl? Protože samozřejmě bůh, který je k ničemu, prostě nemůže existovat, což by si prostě křesťané měli uvědomit. A v případě Hönira došlo na to, že v podstatě tento bůh jakože vlastně umřel časem. Ne v tom slova smyslu, že by v těch příbězích umřel, ale prostě v tom slova smyslu, že postupně se na něj zapomnělo. Vlastně byl úplně degradován svým způsobem a teprve ve velice pozdější době
byl znovu nějakým způsobem rehabilitován, nebo je znovu jako uveden, že teda něco jako, že bude dělat, ale jako moc toho stejně nedělá. Tenhle ten celkový poměr samozřejmě může být způsobený prostě jenom tím, že se nám ztratily zrovna ty básně, který o něm vypráví. Je to tak. Takže možná to vlastně tak reálně nemuselo v tom, prostě já nevím, ve vikingských dobách být prostě. Protože my samozřejmě netušíme, jakým způsobem oni věděli o nějakých bozích, kolik z toho o těch všech bozích zapisovali a kolik z toho prostě my jsme dostali. Ten bůh Hnir je tedy zmíněn v některých známých básních nebo dílech a mýtech, takže víme, že nějakou roli měl. Ale nenalézáme ani po něm prostě nějaký velký množství třeba archeologického materiálu a takhle to vůbec prostě oproti těm jiným bohům. Takže z toho důvodu se soudí, že vlastně byl časem minoritní, ačkoliv hraje roli v nejdůležitějších momentech světa. No a tak jdeme teda už konečně na to. Když si najdete Hnira, tak pravděpodobně jeho nejznámější příběh, já budu tak jako skákat různě, jo. Asi nejčastější, co o něm naleznete, je příběh, že byl zajatcem u Vánů. Neboli u těch vánských bohů, to jsou takový ty přírodní bohové, už jsem o nich prostě mluvil dost. On byl jednou z výkupných obětí vlastně, které si navzájem ty národy vyměnili. Vánové dali Ásům, těm civilizovanějším bohům, Njorda a Freyra, částečně Freju, která už tam ale tak nějak byla ukradena. No a pak zase naopak Ásové dali Vánům Hnira a Mímiho. A Mími, nebo Mím, je takový zvláštní, no se většinou říká obr. Jehož hlava zrovna teda konkrétně hraje důležitou roli v severské mytologii. Asi už jste o něm taky slyšeli, tohle to není video, že o něm, takže ho prostě nechám ležet takhle. Každopádně tyhleti dva bohové byly to, co Ásové nabídli, jako jedna z nejcennějších věcí, který Asgard má. A Mími skutečně předpovídá dost často budoucnost a prostě je hrozně důležitý pro Odina. Odin ho prostě furt jako hrozně prostě musí se hodně učit. Což ale může vycházet až té jeho pozdější role u studny živého světa. Ale u Hnira si jakoby úplně nejsme jistý, k čemu vůbec byl, protože v těch příbězích tuhle toho výkupného on vlastně figuruje jako ten, který nikdy nedokázal u Vánu jako říct konkrétní názorsky, řekl, hele, musím se o tom poradit. A zašel prostě za tím Mímim, ten mu řekl svůj názor a Hnir zase přišel a řekl, no vidím to teda takhle. A teď mu jako řekl ten Mímiho názor. Což teda Vány, kteří si toho počase všimli, je tam napsáno, začalo hrozně štvát, že jo, říkali si ty, co nám tady poslali za retarda. Nějakýho prostě opět boha, jako no, tak toho nechceme, jako. Tak se naštvali a usekli Mímimu hlavu. Což jako úplně nedává smysl, proč byli naštvaný na Hnira, proč jemu neusekli hlavu, proč zabili toho, který naopak pro ně byl cennější a poslali jeho hlavu zpět navíc Asgardu. No, tenhle ten konec vlastně toho mýtu je možná spíš odlišnou částí mýtu, než je to samotné výkupné, takže to k jejich vytvoření došlo v odlišných dobách a pak byly prostě slepeny v dobách, kdy už každému to bylo jedno. To je jedna možnost. A nebo je tady druhá možnost, a to, že to má nějaký hlubší význam, který souvisí tedy s moudrostí a hloupostí. Proč Hnir je úplně blbej? To by byla otázka, kterou si můžeme klást. No a k odpovědi se musíme dostat na další příběh vlastně, který o Hnirovi je a který nevypráví o válce Vánu, což je teda zase velice důležitá kosmická událost, jo. Válka Vánu s Ásama, prostě válka mezi bohy, dobrými bohy navzájem, to byl velký jako průšvih, jo. Ačkoliv z toho vyplynulo spoustu dobrýho, tak stejně tam začalo spousta semen takových těch věcí, které pak vyrostly v Ragnarok. No, teďka se dostaneme od tohohle středového bodu dozadu, neboli do minulosti, kde se vlastně dozvíme, že Hnir v některých příbězích figuruje spolu s jakýmsi Lodurem, o kterém udělám jindy video tady, a jakýmsi Votanem, figuruje v roli tvůrců světa, anebo stvořitelů člověka.
Vy ten příběh Ask a Embla znáte, já už jsem o něm vyprávěl, jenomže v tom příběhu klasickém vystupuje Odin, Vili a Bé. Tři bratři, který víme, odkud vzešli. Že oni byli vlastně vnuci prvního vylízaného boha. Z ledu vylízaného. No, i když možná na tom Hnirovi se ta velice rozdruhle projevila. No, každopádně, teď jako je tady konflikt, jo, jaký, co to teda bylo za bohy. Wotan je pravděpodobně tady Odin, to asi už víme všichni. No a potom jsou tady ty dva další bohové a soudí se, že Vili by měl být Hnir a Vé byl Lodur. No my nevíme vůbec, co se s těma dle Odinovou bratrama, se kterýma on zabil Ymira, prvotního obra, se kterým stvořil svět, prostě s těma bratrama, se kterýma stvořil člověka, nebo spíš dal člověku všechny schopnosti života. Tak my vůbec nevíme, kam se tuhle ty dva bratři jakoby potom poděli. Vili a Vé tedy, jo, v tom originálním příběhu. Protože v tom příběhu, kde jsou tuhle ty tři bratři, že jo, tak tam jako to ani není řečeno, že to jsou bratři a už vůbec tam není řečeno, že jo, úplně přímo jasně, že to je Odin. Takže se jakoby jenom soudí, že jsou to ty stejné postavy. No každopádně my vůbec nevíme, kam se Vili a Vé poděli. Ale tenhle ten příběh by nám vlastně mohl něco víc vyprávět. Co když Mími a Hönir jsou právě Vili a Vé. Jo. Ono je těch teorií spoustu. Další teorie je, že založili vlastně Vány, že prapředci Vánů jsou v podstatě Vili a Vé. Potom jsou další teorie, které se prostě týkají elfů, já nevím čeho všeho prostě. Takže o těch budeme určitě ještě zkoumat. Ale jedna z těch teorií je tedy, že Hnir by mohl být. Teď tady máme otázku, že jo? Co vůbec tuhle ten Hnir, já nic nevím. Co tuhle ten vůbec jako dělal při stvoření člověka? No, je to docela paradoxní, protože on byl ten, kdo dal člověku rozum. Aha, tak už chápu některý lidi. Ne. Jako, tenhle ten příběh je hrozně divný a říkáte si úplně, co to znamená, jakože dal jim svůj rozum a pak už byl úplně vypatlanej, protože ho někomu musel dát. Nebo jsme takhle blbí, nebo co tím jako chce být řečeno. No, podle mě osobně je v tom vidět vývoj Hnira jako Odinova bratra. Odin se stal postupně nejmocnějším z bohů, prostě hlavním. K němu byly přiřazený ty další z těch jiných kmenů, že jo? Ale jeho bratři, ty tam jakoby najednou jsou navíc, že jo? To je velká konkurence. A pokud tu konkurenci chcete zničit, chcete se jí zbavit, že jo? Třeba Odinův kult těch dalších dvou kultů, pokud vůbec existovaly ty kulty. Tak samozřejmě můžete to udělat tím, že je zničíte, pak jim změníte jména, že jo? To známe z Orwella 1984, změníte jména, vlastně už neexistovaly, nevíme o nich nic. A vlastně degradujete způsobem, jakože třeba ten, kdo byl původně bůh rozumu, se vlastně stane v nějakém pozdějším příběhu symbolem debility. Jo? My vlastně v těch pozdějších vrstvách totiž nemáme jiný příběh o jako pořádně Hnirovi, až na ten, který ještě později zmíním, který by se jako nějak týkal té postavy. Takže vypadá, že prostě Hnir je prostě jenom blbeček. Jo? Ale samozřejmě to tak není, protože to byl způsob, jakým oni chtěli úplně převrátit jeho hlavní charakteristiku na ruby. A stalo se to tím, že Odin samotný musel vcucnout ty dvě osoby, Viliho a Vé, jejich schopnosti. A tím se stal tak mocným bohem, že Odin je hrozně rozporuplný, prostě spojil do sebe všechny tři bratry. No a logicky, když vezmete jim tu jejich podstatu, tak už zbydou jenom ty skořápky a ty musíte odhodit. Prostě pju, leď, leď Hnir k Vánům. No. A Mími teda skončil taky všelijak, jo? To víme vlastně, ten má jenom hlavičku seklou. Takže tady vlastně vidíme to, jak se z Hnira stalo úplně něco jiného, než co mělo být. No jenomže my máme ještě jeden krásný příběh zase. Skáčeme ne od stvoření světa lidí, ne do středu, ale na úplný konec. A my se dozvídáme o Hnirovi ještě jeden zvláštní, takový úplně náhodný příběh, který najdeme ve Voluspě na konci a vlastně nikdy pořádně není jako šířej rozpracován a týká se světa po Ragnaroku, neboli po konci světa. Tam najednou přežijou, že jo, mezi kamením Asgardu, který je zničený, přežijou nával ohně, že jo, tím, že jsou obalení všema těma troskama, někteří synové, že jo, Thora, syn Odina a takovýhle prostě pár takovýhle postaviček z pekla, nebo pekla teda z helu, z podsvětí spíš tedy mnohem, se dostanou Baldr a Hodur,
dva bratři, že jo, prostě je známe taky. Jenomže najednou z ničeho nic se tam objeví Hnir, který nevíme, jak se to mohlo stát. Jestli je to jako v nějakým animovaném filmu, že ta nejhloupější postava, taková ta úplně jako tadadý tadada, ale ta milá hlavní postava prostě tou svojí hloupostí vlastně třeba se zachrání, protože zrovna spadne do nějaký prostě, já nevím čeho, kde prostě přežije. Nevíme, zase to stalo takhle. Nevíme, zda Hnir nemá nějaké zvláštní schopnosti. A on je najednou popisován jako ten, kdo po konci světa přinese věštící hůlky a bude znovu bohům věštit budoucnost. Což teda vůbec jako je, nedává smysl, protože on to nikdy nedělal. Takže si říkáte, co to sakra má znamenat? Ty věštící hůlky, co hrozně zajímavá věc, pravděpodobně, to má být symbol toho, že Yggdrasil, světový strom, který symbolizuje kosmos, v průběhu nejdřív vyroste, pak že ho stojí, na něm je těch 9 světů a když je Ragnarok, tak je spálený. A v jeho kmeni spáleném přežijou vlastně první dva noví lidi, jo, který potom prostě žijou dál a jsou to jako noví prostě Adam a Eva, že jo, znáte to klasicky. Jenomže zdá se, že Yggdrasil sloužil, že jo, k mnohem mystičtějším rozměrům a je taková vlastně teorie, protože když je spálený ten svět, tam je popsaný, že vlastně najednou nic není, jenom znovu ustoupí voda, která hladiny se zvedly, že jo, takže ustoupí a najednou se odhalí zem, která není ještě úplně spálená, je vlastně vlhká a tam vyroste první tráva, jsou tam krásné louky. A najednou tam někde vezme Hnir dřevo. Tak kde ho vzal? No asi je to ze zbytku toho Yggdrasilu, třeba. Možná existuje jiný mýtus o tom, třeba nějaký orel, který tam najednou slítnul. Hodil hůlky prostě z pusy, že jo, prostě to nevíte, samozřejmě v mýtech je možný všechno. Ale kdybychom postupovali tak nějak logicky, tak jediný dřevo, který je k dispozici, je tenhle ten zbytek kmenu, o kterém teda v mýtech máme vlastně doklady. Takže se zdá, že i ta nová budoucnost samozřejmě souvisí s Yggdrasilem a je to takový krásně jako takový easter egg, jako bývá ve filmech, prostě k tomu původnímu mýtu a k tomu původnímu vesmíru jako takovému. No proč teda Hnir přežil, jak se to vůbec stalo, proč věští? No vypadá to, že stejně jako u Thora a Odina vlastně to, že přežijou jejich synové, znamená, že oni zemřou, ale v nějaké jiné podobě se znovu zrodí, tak i tady u Hnira Hnir zastupuje v podstatě tu původní trojici, Odina a jeho bratry. On vtěluje všechny, protože oni jsou si navzájem jakoby hodně podobní, že jo? Jsou to tři bratři, ale znají se navzájem, že Odin je pak vcucné, možná i reálně v nějakém příběhu je do sebe inkorporoval, nevíme prostě. Ale každopádně mytologicky je do sebe pojal a tady vypadá, že najednou přežívá Hnir jako jeden z nich a má vlastnosti tedy vlastně nejenom už toho svého rozumu, jako původně měl, ale i věštecké schopnosti, které víme, že má Mími, což by mohl být další ten jeho bratr tedy, ale i Odin, který se to teda samozřejmě naučil od jako ostatních a neměl to přirozeně, ale to je právě ten příběh, jak to získal. Takže to vypadá, že i Odinův, ta Odinova trojice v podstatě, jako taková svatá Odinovská trojice, tři hypostází, prostě jediné podstaty, jak by to nějak nazvali teologové. Takže tahle ta bytost vlastně přežívá i v tom novém světě v trošku odlišné podobě. Takže to je podle mě celkové mysterium Hnira jako takového. Je to prostě jenom, je to vlastně zavržený Odinův bratr, jehož schopnosti Odin převzal, a proto se samotný Hnir z té mytologie tak nějak jako nepřímo ztratil, on tam je, že jo, v těch významných bodech, ale vlastně se jenom ukazuje ta jeho symbolická role. Protože on je symbolickou postavou, která se mnohem víc spojí s odlišnou postavou, tedy tím Odinem, která je vlastně aktivní postavou, která vystupuje ve všech mýtech a mluví a tak dál. My vlastně Hnira nikdy pořádně mluvit ani neslyšíme. A i v tom stvoření světa nebo stvoření člověka, to je prostě Odin a jeho bratři. Jo, a jediný, o kom pak slyšíme, je Odin, tak to vypadá jako, že oni nebyli úplně jako ty nejbystřejší. A samozřejmě to je prostě jenom vývoj, historický vývoj jednotlivých bohů. Myslím si, že zvlášť té poslední době severské, kdy lidé přemýšleli hodně nad Ragnarokem a samozřejmě zpátky hleděli, že jo, takový to, tehdy tam v těch dávných časech, tak tuhle tím způsobem najednou hleděli na ty staré bohy. Viděli, co měli, že jo, viděli ten svůj vývoj. A najednou tak nějak začali zpátky sahat k té minulosti svojí dávné. Například k Hnirovi a i k dalším božstvům, který jako kdyby tam vlastně znovu ožili.
A samozřejmě to může mít úplně nějaký jiný důvod. Mě zajímá, pokud máte vy nějakou teorii, určitě mi napište, kde se Hönir vzal a co je vlastně vůbec zač, kdo je jeho bratr, jestli bratra má a kdo je jeho rodič a kdo je jeho dítě. Prostě všechen rodokmen, co vás napadne. A nebo napište prostě jenom tak svůj názor, jestli vás napadá něco. Tak doufám, že se vám tohleto video líbilo a těším se zase příště. Vítám vás u dalšího videa, který se týká světových náboženství a konkrétně severského náboženství, u kterého jsme už hrozně dlouho a zdá se, že se tak nějak chýlíme ke konci, protože ty hlavní témata už jsme probrali. Já jsem se dneska rozhodl, že trošku ještě prozkoumáme nebo pohovoříme o bohu Freyrovi, kterýho jsme trošku vynechávali. O bohu Freyrovi pravděpodobně víte už pár informací, pokud jste sledovali ty minulý videa. Je to tedy bratr Frey, je to Vaan, patří mezi přírodní bohy. Je to bůh plodnosti, je to velice sexuálně aktivní bůh. No a jaké jsou tedy hlavní příběhy, které se týkají, nebo co je na něm vlastně tak specifického? Bůh Freyr, ačkoliv je tedy bohem, řekněme, jako přírodní plodnosti, tak spíše reprezentuje i sluneční svit a déšť, vláhu, která dává rostlinám růst. Zároveň ho ale nesmíme přímo ztotožnit například se sluncem, nebo přímo s bouřkou, protože to jsou zase odlišné aspekty, které jakoby nespadají pod jeho gesty, že jo, bouřku a hromy má samozřejmě na starosti Thor a slunce bude zase trošku jako patřit někam jinam vzhledem k tomu, že sluneční kotouč jako takový je ženská bytost v severské mytologii. Co vlastně Freyr tedy dělal? Byl opravdu jenom jakýmsi přírodním bohem plodnosti, byl to jenom bůh, kterého uctívali zemědělci, když chtěli, aby se jim něco urodilo. Zdá se, že podle dokladů tomu nebylo tak úplně původně. Víme, že jeho hlavním místem uctívání byla Uppsala, jedno z nejznámějších míst, kde do dneška tedy jsou archeologické doklady obrovského chrámu, pohanského chrámu. A v tomto pohanském chrámu samozřejmě ještě v dobách, kdy tam tedy poutníci mohli, tak stály tři sochy v tom posledním období. A to byl Freyr, Thor a Odin, pochopitelně. To je taková jakože velká trojice. No každý z nich měl svůj symbol, to dává smysl. Když se podíváme na Freyrův symbol, který je dost často i na starých soškách, které teda člověk identifikujeme jakože to je Freyr, tak je to obří penis. Jo. Což nám v první chvíli může připadat trošku zvláštní. Na druhou stranu, pokud jste zvyklí z jiné mytologie, tak je to něco velice běžného. V každém náboženství existuje falický bůh, který bývá prostě zobrazován se vztyčeným penisem a ukazuje to jeho schopnost plodit, jeho sexuální aktivitu. Freyr je v podstatě taky trošku takový děvkař, podobně jako Freya je trošku taková jako poběhlice. Na druhou stranu, my těch příběhů o něm za stolik nemáme, o tom, jak by byl promiskuitní. Což je trošku zarážející, je to spíš tím, že pravděpodobně ta nejstarší vrstva příběhů o tom, jak má každou noc jako jinou, nebo jak oplodňuje každou noc jinou, si v podstatě tak nějak jako zašantročili. A zbyl příběh, kdy on chce vlastně bojovat o ruku Gerdry, že jo. To je takový ten známý příběh, on tam vyšle nejdřív svého posla, teď různě jako překecává, teď ten posel, že jo, nejdřív jí ukecává, potom jí vyhrožuje, no a konec jí Freyr dostane. Ale celý ten smysl toho zvláštního příběhu, který je tady docela známý a můžete si ho přečíst i v té poetické verzi a v Edě a tak dále, vlastně ukazuje, že takovou daní, kterou Freyr musel zaplatit přitom, je to, že ztratil svůj meč. On je prostě úžasný meč, který bojoval sám. Jo, prostě on ho vlastně jenom držel a ten meč sám bojoval proti nepřátelům. To, že tento meč ztratil, je důvod, proč Freyr zahyne při Ragnaroku. Si říkáte, tak proč si nevyrobil jiný meč? Na to snad měl dost času. Nebo, já nevím, nesehnal se jiný, nebo ho nedostal zpátky. No, oni severský mýty vlastně fungují na principu nějaké snové logiky. Což znamená, že to úplně taková logika není. V podstatě to ukazuje, že jakmile tam jednou třeba ztratíte ten svůj vyvolený meč, tak prostě už máte smůlu. Už to jako nemůžete jen tak zpátky získat. A je to právě Loki, kdo třeba v Lokaseně to
Freyrovi připomíná a říká, hele, ty máš velkou smůlu při Ragnaroku, ty prostě tam chcípneš a ohnivý démon Surtr, což je, když se vezmete vlastně největší zloun, jedna z prvních bytostí, prabytostí, které vůbec existovaly, stělesnění ohnivé říše Muspelheimu, ničitel, jakýsi jakoby skutečný předobraz toho, co by byl ten ohnivý démon Satan v pozdějším křesťanství. Tak právě tenhle ten zvláštní démon, když vytasí, tedy on je vlastně ten, kdo vede démony proti Asgardu, on je ten, kdo svým ohnivým mečem všechno zapálí, kdo způsobí, že schoří duhový most, kdo způsobí, že prostě celý svět vzplane, tak tenhle ten démon boje proti Freyrovi. Z toho můžeme svým způsobem usuzovat, že Freyr měl skutečně docela důležité postavení, protože on je ten, kdo se vlastně střetne s tím prabojovníkem. Samozřejmě každý z bohů má svého oponenta při Ragnarokovém souboji, přičemž ti hlavní bohové jako Thor a Odin a podobně mají samozřejmě za protivníky Lokiho syny. Což Loki, pochopitelně víme, že je to velký zloun, jo, velký zlosyn a jeho děti hrajou docela důležitou roli, tak zároveň se zdá, že to je pozdější až vrstva mytologie. V té starší opravdu Surtr je takovým jakoby prozlem, který chce zničit svět. On je ten, kdo spálí všechno. A kvůli komu vlastně zanikne planeta Země, ta zelená, krásná, rozkvetlá planeta, kvůli kterému prostě schoří Asgard a další věci. A Midgard, pochopitelně. Je to pravděpodobně tím, že Freyr je jakýmsi strážcem a i zosobněním kvetoucí plodné země. Všeho, co roste. Proto se ti dva střetnou a proto on v tom souboji zahyne. Což je docela jako takový smutný. Nepřežije ani nějakým vzkříšeným způsobem, ani v podobě svých dětí. Žádné děti přímo tam oficiálně nemá, nebo minimálně nepřežijou. No, odkud se vlastně Freyr vzal? Když se podíváme na takové staré popisy toho, jak byl ucíván v Uppsale, tak je to docela zajímavý, protože spousta autorů a Snorri byl docela jakoby odborný v tom, že on se snažil, vlastně byl asi křesťan, tak se snažil v podstatě historii spousty bohů odvodit realisticky. On vlastně řekl, hele, Odin, jo, jasný, tady máme mýty o bohu Odinovi, ale původně to byl asijský král. A stejně tak i další autoři na tom pracovali. No a Freyr vlastně z toho vyšel tak, že on byl původně králem, který v Uppsale vládl. Velice dobrým králem, oblíbeným králem. A po své smrti byl zboštěn. Lidé se mu začali klanět. On se stal jakýmsi reprezentantem, v angličtině se tomu říká kingship, jo, neboli královské linie. Královskosti jako takové. On byl vlastně reprezentantem posvátného vladařství. Takže se zdá, že ta jeho původní role byla trošku odlišná. On měl tu roli, která později připadla spíš Baldrovi, jako synovi Odina. Jo. Právoplatný prostě držitel trůnu, ten, který sedí na trůnu. Jsem jeho vlastnosti převzal i Odin, který samozřejmě v době, kdy začal být Freyr ucíván v Uppsale, ještě takovou roli na severu neměl. Jo. To víme, že až Odinova role přišla trošku na té pevninské Evropě a rozšířila se potom zpátky na sever, ale původně to jako úplně tak nebylo. Takže Freyr měl opravdu velice zvláštní roli. Je dost možné, že to byl původně král, skutečný král. Je to jedna z takových těch klasických religionistických teorií, jak se někdo stal bohem. Tak tady vidíme docela jednoduchý příklad. No, Freyr je také známý jednou věcí, a to se týká minulého videa, který jsem točil o homosexualitě v severské mytologii. A to, že podle Saxa, v jeho díle, což byl dámský tedy historik, je dost pravděpodobné, že jeho kněžstvo bylo založeno na některých homosexuálních prvcích. Že v podstatě jeho kněží buď to byli ženštělí, anebo minimálně se zaplítali do homosexuálních praktik. Víme také o tom, že v severských krajinách docházelo k tvoření jakýchsi bratrství a že tito bratři, kteří byli tímhle pokrevním zvláštním způsobem spojeni, byli později pohřbíváni do stejného hrobu, jako, tak jako se pohřbívali muž a jeho žena, manželka. Což je další z dokladů vlastně toho, že homosexualita byla v severském prostředí tak nějak jako přijímána v podstatě a byla součástí tedy některých kultů, například Freyova kultu, kde pochopitelně uctívání posvátného falu, posvátného penisu nepřipadalo ani tolik ženám, které spíš byly zapojeny do lesbického kultu Frey, ale byly prostě vyhrazeny těm mužům.
To se týká taky té otázky zženštilosti homosexuál. Nezapomeňme na jednu věc, a to, že většina starých národů, když viděla homosexuální pár, tak rozlišovala mezi tím, kdo z nich je dominantní v tom sexu a kdo z nich je pasivní. Tomu pasivnímu samozřejmě náležely někdy posměšky, jakože on je ta čupka, ale ten aktivní nikdy nebyl vlastně pojímán jako zženštělý. Což vidíte do dneška, že jo, prostě, jakože si prostě spousta chlapů myslí, jakože bejt ten aktivní prostě znamená jako bejt ten chlap a pasivní samozřejmě znamená bejt ta žena. Není to tak pochopitelně, ale je to prostě takový ten předsudek, který se tady traduje už od starých dob a tady na tomhle kultu to vidíme v podstatě také. Jinak, jak už jsem říkal, součástí Freova kultu bylo uctívání posvátných falusů, různých dřevěných spodobněnin, penisů, někdy i zvířecích penisů v podstatě. Ne, že by to bylo nějakou součástí zoofilie, ale spíš to bylo přenášení té posvátné síly zvířat v plodivém slova smyslu. Jednoduše viděli nějaké zvíře, že je velice plodné, má spoustu potomků, tak řekli, jo, my chceme být taky takový. Takže používali tyhle ty věci, ty byly používány při rituálech, pohřbívány. Takže ten falický kult byl skutečně rozšířený a samozřejmě sloužil severským lidem. Podobně jako v tom opačném slova smyslu Freina sexuální magie, když to tak řeknu. Ten důvod, proč o Freovo sexuálním aspektu nevíme za stolik, jako třeba o Frejně, jeho sestře, samozřejmě vězí v tom, že ženské bohyně většinou bývají trošku oblíbenější a že mužští bohové nakonec přebírají trošku odlišné role v té pozdější mytologii. To vidíme i na jako spousta dalších samozřejmě náboženství. Ta historie Frejovo sexuálních pletek se netýká tedy jenom Gerdry, ale samozřejmě i jeho zvláštního incestního vztahu, který se svojí sestrou má, což je zděděný vztah, který má od svých rodičů, Njordra, a že od té záhadné matky, která se někdy nazývá Nertus, někdy prostě jinak. Přičemž tenhle ten rodičovský pár, který údajně také žil jakýmsi incestním způsobem. No, to nemá nic znamenat jakoby špatného nebo úchylného v podstatě v té severské perspektivě, jako v perspektivě většiny starověkých národů, to jen ukazuje na velice silný sexuální potenciál, který nebyl spojen prostě s nějakou přehnanou tělesností a materiálností, já nevím čím všim, s čím to dneska asociovali křesťani a různý moralisti, já nevím to všechno, ale souvisí to vždycky prostě jenom s plodivou sílou, s životem jako takovým. Život souvisel jednoduše se sexualitou a prostě to tak bylo. Tak doufám, že jste se díky tomuhle videu trošku dozvěděli nějaké základy, něco nového o Freirovi. Myslím si, že to je asi jedno z posledních pár videí, který vůbec na severské téma budu natáčet, takže pokud máte ještě nějaké poslední nápady, nebo chcete se o nějakém božstvu ještě něco dozvědět, nebo o nějakém tématu, tak určitě napište do komentářů a těším se zase příště. Vítám vás u dalšího videa, který se týká světových náboženství a konkrétně severského náboženství. A jedná se o takový finální video, které je v podstatě určitým ohlédnutím se zpět se všemi těmi videy, která jsem teda udělal a která vás možná provedly tímto náboženstvím. Se severským náboženstvím tady na nějakou dobu končím. Není to kvůli tomu, že by mě severské náboženství odradilo, nebo že bych si řekl tak a s tebou končím. Ale jednoduše proto, že samozřejmě bolejí jiná náboženství a těch náboženství zajímavých, světových a kolikrát dávno vymřelých je ještě docela dost, takže musím pokryt samozřejmě i ta další. A pokud jste se dívali na Facebook, tak asi víte, kterým směrem se to teď vyvine. Opět budeme, řekl jsem si, že ještě pojedu dál tu linii evropských náboženství, starých, pohanských. Takže v tomhletom ohledu vlastně zůstaneme ve velice zpřízněné oblasti a i v těch dalších videích, které se tedy toho nového náboženství budou týkat, budu dost často asi zmiňovat některé severské prvky, protože se jedná o dvě civilizace, které nějakým způsobem spolu jako komunikovaly a vyměňovaly si ideje. Tohleto video je vlastně, jak jsem říkal, ohlédnutím nebo rekapitulací toho všeho, co jsme zjistili. Popřípadě asi spíš jenom takový můj jakože osobní pohled, co mi severské náboženství dalo během toho půl, tři čtvrtě roku, co jsme tady vlastně o něm hovořili, debatovali pod videa a tak dále.
co mi dalo tedy tentokrát při tomto studiu. Já se samozřejmě k tomu severskému náboženství vrátím, oni jsou to vždycky takové cykly několika leté, kdy v průběhu těch let vždycky samozřejmě snažíme se zkoumat jiná náboženství a postupně zase se vlastně vrátím k nějakému, které jsem už bral a zase ho beru trošku odlišným pohledem, hlubším způsobem třeba pokračuju. Takže to není tak, že by jako to navždycky skončilo, ale prostě jednoduše už nastal čas, aby Odin zemřel, aby Ragnarok přišel. A samozřejmě po Ragnaroku je nový svět. Co mě velice pozitivně obohatilo v severském náboženství, byly některé jejich koncepty. Já se pokusím je zmínit. To nejdůležitější, co si celkově myslím, že vůbec se severského náboženství tak nějak člověka může oslovit. Na prvním místě bych paradoxně asi zmínil to, že je to jedno z mála starých evropských náboženství, po nichž nám zbylo něco jako svaté texty. Víme samozřejmě, že poetická Eda nebyla napsaná starodávnými Germány, ale až v křesťanské době, ale stejně. Je to prostě úžasný mít k dispozici nějaké básně, které popisují příběhy bohů, něco jako kanonizované verze, ze kterých prostě můžete vycházet. To příští náboženství, které budeme brát, bohužel jako takhle až dobře zpracované zdroje nemá. A pokud jste viděli nějaká videa o slovanském náboženství, tak víte, že tam v podstatě jako taky, pokud nebereme nějaké jako moderní knihy a výtvory, jako knihu Velesovu a takovýhle věci, tak v podstatě taky nemáte nic podobného, co by šlo srovnat úplně s poetickou Edou nebo prozaickou. Takže to je jeden z takových těch prvků. Ta úžasná možnost podívat se do starých textů a nějakým způsobem je číst, zkoumat, rozebírat. To mě hodně bavilo. Básně Edy. A pokud jste koukali na ty videa, jste to asi věděli, protože většinou byly docela dlouhý ty videa a vlastně vždycky nás obohatili nějakým novým způsobem o pohledy. Jako druhý prvek, který jsem po něj chtěl zmínit jako první, bych asi zmínil povahu nejvyššího boha. Když studujete náboženství, no pokud jste věřící, to je fouk, tak samozřejmě vždycky nějakým způsobem se vracíte a střetáváte a narážíte do představy nejvyššího boha, toho hlavního boha, kterým samozřejmě monoteismech je prostě bůh, bez nějakého jako dalšího doplňku. A v těch jednotlivých náboženstvích jsou to vždycky nějací z těch nejvyšších bohů, přičemž ten pohled se dost často v historii mění. V severském náboženství máme samozřejmě v té naší verzi, která se dochovala, v podstatě jednoznačně jako nejvyššího boha Odina. A v každém náboženství, no v každé té interakci, o které nejenom při religionistice jde jako zkoumání těch starých náboženství nebo i nových, a stejně jako ve vztahu, který má i věřící k tomu bohu, ačkoliv tam už je to jakoby trošku odlišné, tak ve obou těchto případech vždycky se nějakým způsobem musíte vypořádat s takovým psychologickým vztahem, jaký pohled máte na to nejvyšší božstvo. V případě severského náboženství to není všemocné božstvo. Není to všemocný monoteistický bůh, který prostě může, co chce, který nikdy neprohraje, a který prostě to má všechno jako vyřešený. Odin je mnohem více lidský, což není zvláštní, protože většina těch starověkých pohanských bohů je samozřejmě přizpůsobených lidmi a lidem a tudíž mají mnohé lidské vlastnosti. Ale stejně, ta docela zajímavá kombinace toho, že on je nejvyšším bohem, že zároveň je dobrým bohem a že je lidským bohem v podstatě, to je něco, co dává ten úžasný prvek, který severské náboženství nabízí. Teď jste se možná zarazili, když jsem řekl, že je dobrým bohem. A co tím myslím, jako, nebo co tím vůbec může být řečeno? Je nějaký dobro, zlo, nebo jako co? A samozřejmě jsou takový ty klasický jako opačný pohledy, jeden prostě jasný dobro, zlo, oddělený sféry, a víme, dobro je Bůh, nebo něco prostě, a zlo je tamhle ten, zlej, většinou satán, nebo něco podobného. A to jsou takový jako jednoduchý pohledy. Pak máte samozřejmě protestní nebo antipohledy, které jsou postaveny na tom, že není žádné dobro a zlo. Z hlediska těch věčných kategorií, věčných principů. Jenomže zároveň v tom extrému v podstatě to vede až k tomu, že lidé někdy říkají, jako, že není vůbec nic, co by šlo posoudit, jako, že to je dobré a zlé.
A to je otázka, která samozřejmě na všech náboženství je vždycky docela taková jako vážná, jako jak poznat, co je dobro a zlo. No a pokud jste koukali na některý další videa, který dělám o náboženství, tak dělám takovou sérii, která se týká materialistického duchovního filozofa vlastně z 19. století Ludvika Feuerbacha, a on k tomu přináší něco, co nám nebo vám pomůže možná lépe pochopit to, jak jsem ten termín dobrý Bůh použil. On popisuje to, že když lidé vidí vlastnosti jako třeba krásné věci, milé věci, děsivé věci, prostě já nevím, chytré věci nebo předměty, objekty, principy, tak vždycky tyhle ty vlastnosti vezme a v podstatě v průběhu času se dělo to, že ty vlastnosti zboštil a hledal je v nějaké dost často imaginární postavě. To je právě příklad dobra. My vidíme, že něco je dobré, a právě proto vlastně z toho lidé začnou usuzovat, že je nějaké jako platónovská prostě nějaká idea, prostě nějaké velké dobro, a z toho plynou ta menší dobra. Ty aktuální, ty, který my jakože vidíme v tom jednotlivém chování. A to je samozřejmě ten velký jakoby omyl. Protože představa té dokonalé jednotné předem dané dobré sféry je samozřejmě předpokladem těch falešných monoteismů. A na druhou stranu popírání toho, že v té materiální rovině některé věci jsou dobré a některé jsou špatné v nějakém tedy vztahu, vůči něčemu, to v podstatě jakoby nejde popírat, protože to by popíralo samotnou jako realitu. A teď, co to je to dobré, že jo? To je to, co je prospěšné, že jo? Co je dobré pro papriku, myslím kytku třeba, nebo pro rajčata, když rostou. No určitě není dobrý kyselý déšť, že jo? A není dobrý, protože jí škodí. To je vlastně měřítkem dobra a zla, že jo, vždycky, vůči té dané rostlině. A stejně tak prostě máte rostliny, které potřebují kyselou půdu, takže třeba vápník a takovýhle prostě jako látky, tak jsou pro ně prostě negativní. A teď, pro tu kytku konkrétní je kyselost třeba dobrá. A pro jinou zase kyselost špatná. A z toho vidíme, že můžeme popsat, že některé věci jsou špatné nebo dobré. Protože vidíme jejich účinek a to dobro a zlo se vztahuje vždycky k tomu danému objektu. A samozřejmě nemůžeme z toho usuzovat na princip, jestli kyselost jako taková je dobrá nebo špatná, jestli patří k Bohu nebo k ďáblu. To je samozřejmě naprostý nesmysl. A podobným způsobem to vlastně je vidět i u toho Odina, když se k němu vrátím tedy. On dost často se chová tak nějak jako jak chce, v podstatě má dobré i špatné vlastnosti, dělá někdy dobré i špatné věci. Tak proč je to dobrý Bůh? Proč není zlým Bohem? A proč není vlastně negativní, že Loki třeba je v podstatě zlou postavou, zlým Bohem? Ačkoliv taky spousta jeho činů je dobrých, zachrání Asgardiany, jo? Jako jeho důsledky, jeho činy, to, co on kolikrát dělá, není vždycky jenom zlé v každém ohledu. Ale mnohdy v nějakém ohledu dobré. Ale stejně je zlým Bohem. A jak je to možné? Můžeme to vůbec říct? A já si myslím, že právě to u toho zkoumání je hrozně důležité a že to v podstatě v tom severském náboženství je velice dobře vidět, i pokud se viděli ty videa nebo četli si poetickou Edu. Odin, ať se děje cokoliv, ať má starosti, nemá starosti s tím, ať ho to trápí nebo netrápí, ať kvůli tomu musí trpět nebo ne, tak stejně. Jedním z jeho hlavních cílů je udržet říši bohů a říši lidí. A my jsme lidé, takže nás samozřejmě zajímá to, jestli my budeme žít, jestli nás třeba bohové nevyhladí, že jo, v tom náboženském příběhu. Což se mnoho náboženství děje, že ty bohové jsou docela jako nepřátelský kolikrát, i jako ve většině, nejenom jeden zlej bůh, ale jakože většina je proti nám. Ale tady vidíme naprosto jasnou linku. Odin, stejně jako jeho syn Thor, který vlastně jeho hlavním zástupcem a taky byl nejvíc oblíbený pro lidi. No proč asi? Protože byl nejvíc pro lidi. Protože tihle ti bohové skutečně jako svůj hlavní quest, jako svůj hlavní prostě úkol a smysl života brali i ochranu Midgardu, lidské říše. Stejně jako té božské říše, ale oni prostě věděli, že to je provázané. Oni, já si myslím, že Odin nějakým způsobem věděl, že když by on se nedokázal dobře postarat o Midgard, jako o lidi, o ty slabé, prostě bezmocné vlastně, a jako se kterými on se tak často nesetkává, když je jako konkrétně neskouší při nějakých jako tajných výletech a podobně, tak
Věděl, že když nedokáže je ochránit, když nedokáže se o ně správně starat, nechá je zaniknout a neudělá nic proti tomu jejich zániku, tak v podstatě to bude odpovědí i na jeho říši. Jo. Něco jako když se člověk řekne, hele, tak když budu týrat svého psa a budu na něj hnusnej, tak asi nemůžu být úspěšný jako dobrý člověk v jiných vztahových rovinách, prostě mít jako super rodinu a takovýhle věci. Pokud ano, tak je to jako jenom pokrytectví. Že? A tady vlastně to vidíme, že v severském náboženství se to skutečně vyplnilo, protože Midgard i Asgard končí ve stejnou chvíli při Ragnaroku. Nikdy Odina nenapadne, hele, tak víte co, zničte Midgard, tam si to jako zapalte, sežerte všechny lidi, ale hlavně, že nemáme starosti. Jo, to nebylo nikdy motto Odina. Nebo ne nikdy, minimálně v té pozdější době, kterou my máme zaznamenanou. Samozřejmě Odinová povaha procházela různým vývojem. A z toho důvodu on je dobrým bohem. Stejně jako Loki je zlým bohem vůči nám, a proto my to hodnotíme, že ho tak my můžeme hodnotit. My nejsme paprika nebo rajče, aby jsme hodnotili věci podle toho, jak působí na ně, ale podle toho, jak působí na nás. A Loki je Bůh, který nás kdykoliv nechá ve štychu, který o nás mluví pohrdavě, který náš život nebere vůbec na jakoukoliv váhu. On teda jako nebere ani ten božský život moc na velkou váhu. Ale aspoň jako tak nějak to jsou jako, že jemu rádoby rovný, ale lidi to jsou úplně pro ně jako, že mravencí. A tenhle jeho přístup je vlastně neskonale zlý vůči nám a z toho důvodu on je pro nás zlým bohem. Není uctíván a nebude uctíván logicky. Pokud samozřejmě ta jeho povaha v nějakém okruhu mýtu nedojde přeměny, že nějaká skupina náboženských věřících začne říkat, hele, Loki to takhle nemyslel, blablabla, tak samozřejmě pak by mohl být uctíván a mohl mít nějaký smysl, ale z principu jednoduše nemůže být uctíván. A to je něco, co se mi na Odinovi líbí, že Odin je opravdu takový jako starostlivý, milující, moudrej, a ačkoliv v příbězích bohů a takhle, tak tam dělá všelijaký věci, tak lidem je vždycky fér. Pak má samozřejmě ty svoje bojovníky, jo. Tam se dost často spekuluje na tím, jestli je fér, že někdo zemře v bitvě a tak dál, protože stále má svoji válečnickou jako povahu. Ale ve starosti o lidstvo je velice důsledný. Velice úspěšný, dalo by se dokonce říct. A vlastně i když ho srovnáme s tím dalším jako dobrým bohem, ať už Aláhem nebo Jehovou, biblickým bohem tedy, monoteistickýma bohama jako takovýma, tak ti jakože mají být taky dobrý, ale vlastně ve skutečnosti ta jejich dobrota se projevuje jenom tím, že výjimečně pomáhají nějakým jako výjimečným jedincům, ale jako jinak většinou jsou schopní kdykoliv jako jenom tak přeshodit, potopit, utopit, spálit v nějakém jako konci světa. Apokalypsa nepřichází proto, že by jako nějaký zlý bůh málem dobrého boha zlikvidoval nebo ho dokonce zabil. Ale prostě proto, že Bůh se rozhodl soudit svět a tak dále, a tak dále. Je to vlastně prezentováno jako spravedlnost. A v té spravedlnosti se vlastně rozpouští pomalu ta dobrosrdečnost nebo dobrota, kterou původně ten Bůh měl tedy mít. Nebudu to porovnávat s těma jinýma pohanskýma náboženství, protože samozřejmě tam jako je situace jako jakoby komplikovanější tím, že jich je prostě ohromný množství, takže bych musel zmiňovat všechny a přece jenom většina z nich už dneska jako neexistuje, takže to není úplně potřebný, i když by to bylo určitě zajímavý video. Ale právě tento vztah nebo kontrast i vůči tomu klasicky dobrému bohu, který jakože vlastně je tady jenom pro lidstvo a nemá žádný svoje kumpány božský a nemá prostě chuť na támhletu dívku a támhletu, aby dělal prostě, no dobře, vlastně Marie, jako dobře, možná pár milenek jako má, ale ne tolik jako Odin, takže jako trošku sucks off. No, každopádně i ten biblický bůh prostě vlastně je děsivější a míň uctívání hodný, míň dobrý pro člověka, než je Odin. Což jako je docela smutný pro biblického boha, ale docela dobrý pro nás jako milovníky samozřejmě severského náboženství. Jedním z takových jako nejsilnějších prvků, který se tohoto druhého bodu, tedy který mám rád na severském náboženství, týká, je samozřejmě Odinova smrt. Kdy je vidět, že on prostě lidstvo, že ho neobětuje, nějakým neodhodí způsobem, ale sám do poslední chvíle bojuje a dokonce celou dobu ví, že zemře dopředu z proroctví. A stejně to udělá, stejně tam jde. Protože ví, že to je to, co je správné vlastně učeně v té chvíli, aby mohl aspoň někdo poté být zachráněn. Vlastně dva lidé, že jo, kteří přežili v kmeni stromu a pak pár těch jakože bohů následníků. Tenhle ten prvek můžeme vidět třeba i v křesťanství pochopitelně, kde jakože Bůh se obětoval, Bůh sestoupil v té druhé verzi. Bůh poslal svého syna, aby ho zabili. Tak to už není tak hrdinský, dobře. Poslat někoho jiného.
Představte si to jako srovnatelně, Odin pošle svého syna, aby umřel. Ale sám sedí jako v poklídku někde v Asgardu. Ne, takhle to nefunguje. Odin jde do bitvy sám. On je první, kdo se nechá vlastně zabít tím vlkem a teprve jeho syn ho pomstí. Což je úplně opačný princip, jo? Než vlastně vidíme v křesťanství. A v křesťanství navíc nesmí zapomenout, že ta postava jakože ví, že vlastně vstane z mrtvých, nebo je přesvědčena o tom, ví to zpřed proroctví dle té věřící verze. A vlastně jako to je něco, co se často tam věřících, jakou hodnotu má ta oběť, když vlastně on stane z mrtvých, tak jako vlastně on se připravil o 3 dny, OK, tak věděl, že jako to bude bolet a tak dál, ale jinak o 3 dny jako přišel, ani ne vlastně, že ho bylo tak den a půl, když vezmeme ten čistý čas. Ale v podstatě jakoby hodnota oběti, když někdo obětuje život, je v tom, že už ten život nemá. A ne, že ho dostane zpátky za den nebo za dva. A to je na Odinovi vlastně taky druhá věc, že on, ačkoliv můžeme vykládat to, že jeho synové přežijou, nebo něco takového, že se jedná o jakousi jako reinkarnaci jeho, nebo návrat, tak jasně, je to návrat, ale podobně způsobem jako my se vracíme ve svých dětech, že jo, pomocí genů, že prostě to tak jako plyne, jsme to částečně my, protože ty děti jsou složený z našich genů, ale nejsme to jako přímo jenom my, tak jak se tady chápeme. A Odin se prostě už nevrátí, pravděpodobně. Nežije tím způsobem, jakým žil dosud, aspoň dle těch mýtů prostě zemře. Což si myslím, že je něco, co činí jeho oběť tak velikou a mnohem jako cennější než paradoxně oběť toho druhého boha, který umírá v mytologiích, a to je Ježíše, který je tedy mnohem samozřejmě proslavenější, profláklejší a více mu děkuje za tu oběť. Ačkoliv, jako v obou případech samozřejmě se jedná o mytologickou, jako prakticky imaginární oběť, v prvním případě se jedná o hříchy, v druhém jako souboj s obřím vlkem, otázce tak na roku světa, no, takže jako neúplně reálné události, ale stejně, v podstatě i z toho, kdybychom brali tu mytologii reálně, tak Odinova oběť prostě je hrdinštější a vlastně i nepříjemnější tím, že ví, že tedy se za den a půl neprobudí jednoduše. Ještě v lepším těle, než měl předtím. Tohle je docela specifikum, které se týká Odina ve všech náboženstvích, protože málo světových bohů doopravdy takovýmto typickým způsobem umírá. Když už umírají, zbývají to vegetační bohové a takový jako různý a takový synovští bohové a tak dále, aby ten velký nejvyšší bůh, ten starý svou zem, aby ten takovýmhle způsobem zemřel, to se fakt jako moc často neděje. A je to docela zajímavý koncept. Tak to jsou takové moje dvě věci. Asi ještě třetí věc a to jsou prosím vás jako mytologické bytosti, které se severského panteonu týkají. A to jsou samozřejmě obři záhadní, o kterých vlastně jako stejně, ačkoliv jsou reprezentací přírodní síly, takové té surové, tak prostě stejně mají hrozně širokou jako variaci možností od zrůd až po krásné jako lidem podobné vlastně bytosti a tak dále a tak dále. Ale i ty další, že jo, elfy a trpaslíky a tak dále. Všechny tyhle ty postavy, které my tak jako důvěrně známe, tak prostě jsou vlastně původně specifický pro toto náboženství. Pak tam máme samozřejmě takové ty velké zrůdy, kosmologické, spíš kosmogonické, i dalo by se říct, ať už se jedná o Ymira, tedy prvotního, tu bytost, nebo i koncové, tedy co se týkají eschatologie, nebo posledních věcí, apokalypsy, Ragnaroku, prostě, že jo, velký had, velký vlk, takovýhle prostě zrůdy. Tak ty máme samozřejmě všichni rádi. Sliboval jsem, že tady řeknu i nějaká negativa. Tak úplně první, teda, které mě napadá a vlastně od které se budou odvíjet i ty další věci, jsou teda pohanské komunity. Protože když zkoumáme jednotlivá náboženství, a teď vždycky vidíte jako křesťany, že jo, a teď máte samozřejmě problém s tím jako fundamentalistickým jejich postojem, tak si říkáte, no tak, hele, ty lidi z jiných náboženství třeba nebudou takhle tupí, nebudou takový jako plný předsudků a prostě, no víte, jaký asi dogmatičtí a tak dál. Ale bohužel zjistíte po čase, že v podstatě skoro, ne úplně ve všech, ale skoro ve všech náboženstvích, i těch, kde to na první pohled třeba nebude vidět, nebo nevypadá zvenku, že by to tak mělo být, protože tam třeba není organizovaná církev a podobně, tak
stejně zjistíte, že ti lidé, kteří tomu jako věří oddaně, jsou hrozně nepřátelští vůči jako odlišným pohledům. V podstatě připomínají nějaký jako dětky z nějakých vesnice severských, kteří prostě říkají, a tohle ty novoty tady nechceme. Prostě brání se pokroku, což je úplně nepřirozený, protože takový Germáni vůbec jakože nebyli přirozeně. A v podstatě je to taková vrstva i různě jako konzervativních jako lidí, v podstatě, aspoň co se týká jako Čech, ale myslím si, že to asi bude dost podobný v Evropě, kteří vzhlížejí k té dávné severské minulosti, což není zase tak divný, že ho víme, že Hitler a další nacionalisti k tomu tak nějak vzhlíželi, myslím si, že to je prostě mega super. Tak prostě v tom vidí nějaký archetyp nějakých jako tradic a nějakých dávných hodnot. A úplně mylně si do toho vkládají své moderní konzervativní hodnoty, které prostě chtějí bránit, aby vysvětlili, proč vlastně brání zastaralé věci, které už logicky nefungují a prostě jsou už out dávno, tak sahají k tomu, aby řekl, že vlastně se jedná o něco jako hrozně cenného, posvátného, dávného, nějakou tradici, prostě nějaké jako prvky, které byly dřív, díky kterým společnost fungovala strašně dobře, že jo, dřív, protože dřív, že jo, vůbec to nebylo tak hrozný jako dneska, že by lidi byli ve vyteplených místnostech a mohli se sprchovat teplou vodou a měli prostě jídlo a lékaře a školy a takovýhle. Dřív to bylo mnohem lepší, prostě, že jo, život neměl žádnou cenu a existovalo otroctví a takovýhle věci. No, nám to zní legračně, ale ti lidé prostě jednoduše opravdu jsou přesvědčeni, že v dávných dobách to prostě bylo jakože všechno lepší a morálnější asi. No a v těchto skupinách samozřejmě vždycky vidíte, ať už se jedná prostě o sociální sítě nebo i takové ty jako jiné kruhy volnočasové a nevím co všechno, možný spolky, tak prostě vidíte, že ti lidé vlastně nejsou moc odlišní od jako jiných lidí, akorát svoje společenský názory nebo prostě takový ty genderový předsudky a nevím co všechno prostě halí jakože do nějaké posvátné tradice, nějakého náboženství, akorát jim prostě třeba nepříjemný křesťanství, tak si zvolí jakož nějaký jiný a dělají, že hrozně kdo ví co. S tím se samozřejmě pojí věc, že s germánským náboženstvím, tím, že to je hodně na severu, tak se samozřejmě pojí historicky taková ta šílená vrstva vlastně rasistických názorů nebo jako očišťování rasy, já nevím, prostě takovýhle jako šílenosti, které vidíte docela často a i docela velké množství jako lidí tam prostě jako vstupovalo k dánskům. Vidíte to dost často i možná, pokud koukáte na nějaký dánský nebo švédský a takovýhle detektivky, tak si všimněte, jak ten motiv je tam vlastně docela častý. A no, každopádně tato vrstva si myslím, že je jako jednou z nejsmutnějších částí, které se tedy toho týkají, toho náboženství, a je to pochopitelně od dob Hitlera, který jako Germán vlastně vzešlý z nějakého i germánského okultního prostě spolku, že no, pohanského okultismu, tůle a všechny tyhle ty věci, tak v podstatě vycházeje z toho, používal tyhle ty myšlenky k jakým způsobem nadšení lidí, prostě k tomu, aby vlastně té své politické agendě dal nějaký mystický základ. A je to velice podobná taktika, kterou prostě dělá Rusko a různý jako tyhle ty strany, prostě typu SPD a Hnědá ODS, ta část Hnědá a další jakože strany, které se jakože vlastně vrací k řekněme takovému tomu starému panslavismu skoro. Prostě rádoby se obhajujou. Už to křesťanským to není in, že jo, to mají KDU, ČSL a takhle, tak to jako nechávají pryč, ale spíš jako na takový ten lidový prvek, na ten slovanský prvek, všichni jsme Slovani. Rádoby by to nejradši zahalili do slovanského náboženství a vlastně jenom to jako natřeli jinak a ještě zkombinovali komunismus s fašismem, prostě to by se jim jakože docela líbilo, ale je to opět úplně taková stejná jako slepá cesta, kterou si myslím, že jako fakt nejde vůbec následovat. A s tím se pojí druhá hrozně negativní věc a to je, když už žijeme ve 20. století, koukáme se na ta stará náboženství, dokonce i na ta vymřela, tak já vím, že je těžký, když lidi jsou tady vychovávaní v církvi třeba nějaký nebo muslimové v těch rodinách, aby jako sami od sebe pochopili falešné výmysly třeba těch svých náboženství a to, že někde utlačují. Může to být těžké, pak když ten člověk dostane ven, tak je to, že ho snadnější vidět. A je to stejné se sektami. Ale když neexistují už tyhle ty stará pohanská náboženství v takové podobě, jak existovala dřív všude, a ti lidé stejně na tom lpí, to je všichni naprosto neuvěřitelný. A týká se to všeho možného, jo. Prostě narážel jsem v těch pohanských skupinách a i celkově, jako mezi těmito lidmi,
na takové pokusy obhajoval vlastně cokoliv. Ať už se to týkalo lidských obětí, tam ať už s ospravedlňováním toho, že tady to dělali, že vlastně jako to bylo v pohodě, až k tomu, že popírali, že vůbec se děly nějaké jako lidské oběti při rituálech starověkých národů. Přes prostě morálku, já už jsem o tom vlastně mluvil v nějakém videu, kdy jako vlastně to byla stránka Pohanský kruh, že jo, to asi znáte, to je docela jako v Česku taková známá, že jo, stává rádoby ty pohanské hodnoty, jak tam v podstatě obhajovali morálku nějakého jako rádoby severského hrdiny, který za urážku na cti nebo něčím podobným jako zabil děti toho týpka, který ho urazil, usekali v hlavě asi nebo já nevím co, schoval si je do truhly jako nějakou cenost, nebo já nevím. Prostě takový jako příběhy. A oni tam v podstatě jako obhajovali, že jako to byla čest, to byl jejich pohled na čest. Že, jako, a teď narazíte na takovou věc, říkáte si, myslí to ten člověk vážně? Chtěl by tohle praktikovat dnes? A ti lidé samozřejmě jsou na takovém tom pomezí. Je část fakt magorů, který by některý z těch věcí chtěli dělat i dneska. Takže určitě byste našli nějaký novokelty, kteří by chtěli ale druidi obětovávat lidi a tak dále a tak dále. Ale většina z nich dlí v takovém tom rozporu, který je velice specifický i pro vyznavače Bible, když obhajují starý zákon. A to je říct, dneska by to správné nebylo, ale dřív to správné bylo a vlastně tím pomáhalo to tu společnost udržet zdravou a silnou a já nevím co všechno. Takže v podstatě oni jako nějakým způsobem jedou na tom paradigmatu, že pochopitelně morálka je fluidní, že nemůže být stejná furt. Ale myslím si, že je takový to jako zabíjet děti druhého kvůli tomu, že on vás urazí. To si myslím, že jako je takový evergreen asi lidských dějin, jakože co je opravdu špatně vždycky a nebude to asi nikdy úplně jako dobře. No každopádně tito lidé jsou. Teď je otázka, proč to obhajují, že opravdu jsou takový, jako že by byli zlí, že by chtěli obhajovat vraždy. Samozřejmě, jako, že ne, většina z nich opět až na ty magory. A ten důvod je prostě v tom, že oni se prvý chytají těch starých tradičních hodnot, takže když obhajujete jednu píčovinu, že jo, z nějakého starověkého souboru kodexu pravidel, tak když je vedle hned jiná píčovina, tak ji asi trošku taky musíte obhajovat, protože nějak byste to, jakože vlastně schodili ten argument, že ten seznam je nějaký platný. Druhá stránka toho, proč důvod, proč to vlastně ty lidi obhajujou, je prostě to, že oni jsou do toho náboženství zahloubaný, že jo, jsou přesvědčeni, že to je vhodně lepší cesta než třeba jiný, popřípadě, že to je prostě ta jejich hlavně správná cesta. A tak nějak jako nedokážou se za prvý vymanit z rozdílu mezi tím odborně zkoumat to náboženství a vlastně věřit čemukoliv, co to náboženství říká. Což je teda opravdu hodně smutný, když tohle někdo dělá. Protože náboženství se mají první řadě zkoumat a pak je můžete prožívat nějakým způsobem a ne, že vám někdo nacpe prostě, co to má být. No a samozřejmě tito lidé prostě tím, že věří třeba germánskému náboženství, nebo že jo, je otázka, jako co to pro ně znamená, uctívají doma pohanský bohy, nebo si to představují jako nějaký archetypy, nebo prostě uznávají jenom tu morálku třeba, kterou najdeme v Havamálu a v takovýchhle těch knihách, o kterých jsme mluvili. No, ono to většinou bývá jako docela různé od těch vyznavačů. Každopádně ve všech těch případech oni se k tomu prostě tomu starému materiálu vztahují a mají potřebu ho obhajovat. Protože kdyby přiznali ty chyby, tak se cítí jakož nějak hůř, nebo já nevím. Což je něco, co je pro mě naprosto nepochopitelné. Mě to nedělá problém mít vztah, intimní vztah k tomu náboženství. Každému v podstatě, když to vybudujete, že jo. Ale to neznamená přece, že musím obhajovat nebo tolerovat to, že tam ať už důsledku historických důvodů nebo prostě kněžských manipulací prostě vznikly pravidla a události a věci a obhajoba věcí, které jsou naprosto neslučitelné s lidskou morálkou nebo s vůbec pohledem jakýmkoliv, s civilizovaností. Jo. Prostě nemůžete, to se týká, že jo, třeba vikingů, když ten známý příběh, já jsem povídal jenom úplně z prvních videí, vlastně je to hrozně už dávno, kdy někdo ukradl z nějakého domu truhlu a pak si jako uvědomil, že to je krádež, protože to oni tak jako žebrali. Ale protože zároveň ta společnost tehdejší doby brala jako morální to, že když porazíte člověka v souboji, tak si smíte vzít jeho věci, tak on se vrátil a místo, aby tu rodinu jenom okradl, to by bylo špatně, tak ji vyzval na souboj a vlastně tam všechny pak nechal zabít. Celá ta rodina prostě umřela, by prostě byla vražděná, podříznutá
otec, matka, děti. A pak jakože dle toho už si vzal správně tu truhlici a vlastně nespáchal žádný hřích. Hřích jako, no prostě jako přečin vůči správnému kodexu chování. To je samozřejmě to, co mohlo fungovat v nějaké debilní době. Ale vyžaduje to fakt notnou dávku buď ignorance, omezenosti, nebo prostě jenom pokrytectví, obhajovat to v dnešní době. A je to prostě hrozně smutný, když vidíte, že ti pohanští vyznavači, kteří to tedy vyznavají jako tak od 5% až k 70% jako ve svém životě, už 100% prostě nejde, protože nejsou žádné pohanské státy severské, kde prostě by to fakt jako fungovalo jako na běžícím páse a všechno tomu bylo podřízeno, takže to prostě jako vůbec tím nejde srovnat. Ale aspoň v nějaké míře tady to dodržují, ale prostě z jakého asi důvodu, asi pocitu jako nechtí přiznat něco nebo takhle. Myslím si, že to má psychologický důvod, prostě obhajují i zločiny těch náboženství. To je myslím asi nejhorší věc, kterou teda můžete vždycky v náboženství poznat. Jak říkám, když budete mluvit s katolíkem, tak nečekáte, že vám hned řekne, já vím, že to je blbý, že docela velký procento našich kněží zneužívá prostě jako to, a že to je asi strukturální problém, který musíme odstranit. To vám asi kdekdo jako neřekne. Tak nějak to čekáte. Ale aby jako... Tak nějak čekáte, že když to náboženství už je dávno pryč a už jako to člověk vidí jako v minulosti a někdo k tomu nemá ten konkrétní vztah, si říkáte, že to už jako by nemusel dělat problém. No ale tím, že ti lidé navázali vztah, to nějaký důvod prostě problém je. To byly asi tak hlavní body, které jsem chtěl zmínit v tomhle videu. Jak už jsem říkal, se severským náboženstvím končím. Ale... Myslím si, že v průběhu tohohle roku je velká šance, že se objeví pár něco jako bonusových videí, ve kterých se zhostím takových víceméně specifických témat. A vlastně až do té doby, kdy za no, asi dost let od teďka se k tomu vrátíme, tak během celé té doby bych chtěl některé z těchto jako drobných témat vlastně zmínit. Bude o různé. Třeba jako byl ten díl o elfech, takový speciál, tak bude něco o podobný dalších jako bytostech, které se ještě severského světa týkají. A myslím si, že i v budoucnu narazíme nějaká jako mystická videa, víc videa, která se zahloubají do podstaty vnitřní, vlastně do té teologie některých severských prvků, spíš než aby jsme to jako nahlíželi zvenku. Takže to si myslím, bude taky určitě zajímavý. Doufám, že máte ještě tak nějaký tipy, určitě mi napište do komentářů, budu nad tím přemýšlet. Doufám, že se budete dívat i na keltská videa, pokud vás zajímají severský videa. Dost často se stává, to je jako takový problém, že když změním náboženství, tak jako najednou si musím vlastně ne úplně budovat, ale v podstatě jako spousta lidí najednou přestanou že ho sledovat, koukají jenom na jeden druh něčeho a nesledují ta jiná. Myslí si, jako, že jim ta další videa nemohou pomoct k tomu, aby něco pochopili. A samozřejmě někdy to tak bývá. Pokud vás zajímá severské náboženství a zrovna to bude nějaký biblický problém a bude to video o tutom, tak ne vždycky vám to úplně jakože pomůže. Ale zrovna ta severská náboženství jsou si velice blízká a myslím si, že se pro vás všechny asi tak vyplatí koukat minimálně na některé z těch dalších dílů. Už jenom proto, abyste si vyjasnili víc určitý kontrast a pochopili, které prvky jsou tradičně germánské a které třeba sdílí Germáni nebo severské náboženství se Slovany, Kelty a dalšími národy. Tak to bylo vše. Loučím se s váma, je to docela smutný. Ještě taky jste si možná všimli, že jsme nedobrali všechny básně z poetické edy. Já jsem se snažil vybrat prostě ty nejlutější, nebo ty, co mně přišly nejlutější. Ale určitě nechci se v 60 ohlídnout zpět a vidět, že jsem nějaký z nich vynechal a že o nich není video, takže je prostě šance, že v blízké době taky, nebo blízké, tím jsem jako měsíce a roky, se dostaví i podrobné výklady těchto dalších básní. Asi to hodně taky závisí na tom, jak lidi budou mít zájem, protože samozřejmě stejně jako v trhu, v ekonomice to funguje poptávka, nabídka, tak když vidím, že lidé něco sledují, tak ne z vlastní vypočítavosti, ale prostě proto, že vím, že víc lidí to potěší, tak samozřejmě natočím nějaké video, které se toho týká. Takže závisí na vás. A kdy se to vlastně povede.
Jinak mě určitě můžete kontaktovat na Facebooku a doufám, že se vám tato severská série líbila. Já teď vydám takové jako kompiláty, vždycky to dělám, když dokončím nějaké náboženství, kdy dám třeba 10 videí nebo takhle k sobě, vždycky podle jaký velký téma, to třeba bohové nebo básně Edy a takhle. A vydám to jako několika hodinové vlastně po takové jako pokusy, video pokusy, protože jako ne každý úplně to zvládá 4 hodiny sledovat něco v kuse, ale prostě dělám to tak, aby to bylo na jednom místě, protože někdy se stane, nevím, jestli to stane i vám, že člověk jako snadno přehlídne nějaké mezi video, které bylo o tom náboženství, tak tady to prostě bude smrcnutý. Tak jo, a to už je opravdu všechno.